Jste v pořádku? Děkuji za optání. Já ano. Papíry jsou uvnitř, klíčky se ve voze odpuste, já strašně spěchám. Sestro? Spřání do jsem fakt klíč od pokoje a klidného pátečního potřebuju. Večera. Vítám vás dnes večer u obrazovky. Už na vás čekají všichni, kteří chtějí přispět k vaší dobré náladě. Setkání s oblíbenými herci a zpěváky vám přináší náš zábavný pořad Kabaret u dobré pohody. Teda fuj, země úplně leje. Fajn, dobrý, mám to tady. Já sednou spletu a pustím ty dvoje vzdechy rovnou do éteru. Hele. Sleduj. Já jsem měla hrůzu, že mám tu bluzu na ruby. To je radosti, vy? Vás dva bych totiž chtěla vidět na mým místě. Ještě teďko byste nebyli ani ve vrátnici. To je fakt. Vy? Na co auťa? Ale čerte marnošta. Haló, kuci, na čem budu mít to Brno? Jednou za 10 let potkám něco, co se z dálky podobá pěknému mužskému a nemám ani čas si ho prohlídnout. No to máš teda dost smůlu. Aspoň si můžu dělat iluze, víš? Ahoj. Ahoj, tady Magda. Hele, máš dobrou náladu? Ne. Brandeis nevolal, Merkuria má inventuru. Na nádraží ve skladu nikdo nebyl. A co Arnoš, bez auta se to nedá stihnout. No tak se budeme stihovat po Vánocích, no. Trvalo ti dlouho, než jsi na to přišel? Každý jiný na tvým místě by přemýšlel, kam dát Arnošta spravit. Půjde o Arnošta, tak se nemusíš trápit. Arnošt se ztratil. Jak to ztratil? Chceš říct, že jsi ho nenašel? Jak se mohl najít, když tam nebyl? Samozřejmě. Protože jak tě znám, tak ty jsi byl určitě někde jinde. A kdyby tam byl, tak bych se moc divil. Klíčky necháš v motoru, papíry dáš nějakému cizímu chlapovi. Prosím tě, kdo by stál o našeho Arnošta? Třeba esenbáci. To víš, ty ho budou na vlastní náklady otahovat. Na naše, drahoušku, na naše. Ale já tam nepůjdu, to si vyřídíš sama. Víš, co mě překvapuje? Že se tváříš, jako kdybys někdy něco zařídil ty. Kolik se cítíš? Na 126. Uber? Na 33. Neptám se na kondici, ale na amolety. Stačí dvě, pobež. Pes Filipes. Neblbni. Co když je to Brandeis? Ne, není, to nevím. Čau, nějaká holka. Jestli to není ta blondýna v kostkovaný peleríně. Myslíš Lenka? Zahlíd jsem tě včera u metra. To byl doučovací kroužek. Lenka plave v latině. A to, co jsi s ní byl předevčírem v kině, taky plave? Ne, neplave. Helena je v latině docela dobrá.
Ale plavat jsem byl s Eliškou. A s Alenou ses učil vodní obratlovce. Právně, Bobeš, žraloky. A trochu pohybu při tom myšlení, nebo ti to vystydne. Bože, to je nádherný věk. Nic si z toho nedělej, já mám rád taky jen jednu. 87. revír, oddělení vrášť. Nešil, Bobeš, co když to jsou esenbáci? Ano, hned, ok, moment, hned. Vidíš, co děláš? Teď nám mámu ještě zavřou. A bude pokoj. Telefon, šéfe. No tak, maminko, esebáčci po tobě touží. Kacinová? Ano. Samozřejmě. Děkuju vám, děkuju moc. Naschledanou. Tak koukejte vy, poseroutkové. Žádný esembáci, ale servis na steži. Po neděli si můžu pro Arnošta přijít. Hey, Pajs, já se budu televizní hlasatelkou. Já bych spíš chtěl vidět toho dobráka, který mu ženská nabourá auto a on ho ještě v noci odtáhne do servisu. A víš, že vypadá docela zajímavě? Na tobě taky není znát, že ti táhne 40. No tak to učíš to dítě, moc pěkný věci. A vůbec, pánové, na moje narozeniny můžete klidně zapomenout. Ale proč? My stejně víme, kolik je ti let. Protože v tomhle blázinci nemám vůbec na nic čas. A jestli vám to tak leží na srdci, tak vám ten dortu peču v lednu. Ale to neplatí. Že se narozeniny nesmí odkládat? Ne. Tak mám mě něco řekni. Ať si vezme deštník. Bude lejt. Když to říká Vojta, tak to bude určitě svítit slunce. Ne, bohužel. Nemůžu vám říct nic jiného. Tady je observatoř a ne věštírna počasí. Okamžik, to jsou stavbaři. Tendence k zesilování, dneska to můžou zabalit. Moment. Milane, vezmi družici, já vystřídám Ludvu. Jo a řekni Marcele, že kromě letiště lepší, nic nebude. To nebude. A jestli mě sem přepne ještě jeden ne. Dotaz, kdy ahoj. Přestane lejt, tak si to s ní vyřídím. To snad není možný, ten radar se zbláznil. Běž. Ano. Běž. Ano. Jak to, že nemáš vyhodnocení? Samozřejmě. Sonda je už nahoře 20 minut. Okamžik hned to bude. Tak, pošli, co máš. Vojto. Zkontroluj prout vysílače. Ano? Proč si mi neřekl, abych si vzala rovnou skafandr? Ráno jsem tě varoval. Varoval. Ale na přívoz musím sama. A že se do půlnoci nestačím ani převíc, to je tě úplně jedno. Není mě to jedno, ale na cyklony bohužel já nemám žádný vliv. Tak to máš teda smůlu, protože dojdeš nakoupit do čistírny a stavíš se u kameníku pro to povolení. Co v tomhle dešti? Samozřejmě, že v tomhle dešti, nebo ti snad není ještě dost dobrý. Tak to je bezvadný, já totiž nevím, kam dřív skočit. A já zas ležím na gauči a znudy si hraju na balalajku. Já svou ženu miluju 10 let. Tak já ti na jeden den půjčím. Jak jste ho mohl nechat odejít? Tak proč pak tu mám držet topenáře, když mu došel plyn? To si nemohu dát pro bombu. Zase čekáte na mě. Co pak všechno musím dělat sama? Obtávat se taky nezačali. A truhlář na schodiště ani nesáh. Nemám palubky. A kachlíky taky nejsou. Pro Krista pána, pane Brandec. Vy vážně spoleháte, že všechno obstarám sama.
Víte přece, že zbývá už jenom 9 neděl. A vy si pořád myslíte, že tu do nového roku budete bydlet? Do Vánoc, pane Brandeis. Do Vánoc. Tak už nebůl, mami. Uvidíš, že to stihneme. My ti pomůžeme. Víte, určitě, to je všechno v pořádku. Není. Jenom mu štve, že ho nenecháš na pokoji. Pro koho to dělám? Pro sebe. A proč mi teda nechceš dát ten pokoj nahoře? Protože je na sever. Ale je vidět na řeku. Ondro, nezačínej zas, ty máš svůj pokoj dole. Proč? Protože je tam nejvíc slunce. Ale já chci být s vámi nahoře. Já bych byl dole úplně sám. Díte, Žižko, tady přece budeme spolu všichni tři. Slunčíko teď udrozená, i v noci se mi o něm zdá. Ze spánku často zamumlá, a-tudá-la-tudá-la-la. Slunčíko teď udrozená, to řekne každý, kdo mě má. A já si ráda zaspívám. Byli jsme ve stavebninách, máme děsný hlad. Přived jsem ti ukázal, aby zbytečně netápal. Jsem dívka, když mu zrozená, to řekne každý, kdo mě zná. Já jsem Vendula. Dobrý den. Vendulka se sbírala všechny žloutky do kastrolu. A teď bude obrazovka patřit celý k našim nejmenším divákům. Hezky se dívejte, milé děti. Vaši oblíbení medvíci už netrpělivě čekají, aby si mohli začít hrát. To by máma koukala, kdyby viděla. To teda jo. Nebylo by tu někde trochu rumu? Rum? Bobeš, máme rum. Nevadí, tak to bude šodo pro děti. Vy spolu chodíte do třídy? Ne. Vendulka už bude letos maturovat. Mámě se taky bude líbit, co říkáš? Udělá na ní dojem, viď? Určitě. Jako tornádo na dobře prosperující JZD. Tak tahle ta tvoje předpověď ti teda nevyjde. Můžem se vsadit. Pozvu Vendulku na 21. listopadu. Na narozeniny mámy? Ty jsi zešíl. Správně, Bobeš. Láska mě bodla, je to má modla. A dej sem ty kalhoty, Vendulka ti je taky vyčistí. Už si odevzdala požadavky na prosinec? Se mnou si nemusíš dělat starosti, mám jenom dva koncerty a letos nechci sloužit 24. prosince. Nebudeš se zlobit, když ti něco řeknu? V úterý jsi měla kruhy pod očima. Berta tě pověřila, abys se mnou nenápadně promluvila? Že mi to mohla říct rovnou do očí. Dvakrát breptneš a už o tom mluví celá Praha. A hlavně celá televize, už se mi to doneslo. Jak to můžeš brát na tak lehkou váhu? Do Vánoci nadrobíš spoustu maléru. Víš, jak dlouho se dívám na to místo za řekou? Po 8 letech člověk ztrácí trpělivost. A mě už je líto každýho dne. Prosím tě, a co se stane, když se budete stěhovat o půl roku později? Asi ti to těžko dokážu vysvětlit, Soňo. Kuba ti jde do školy až za rok, viď? Akvárium, Brandeis. Ano, vyřídím. Tebe už vážně nic jiného nezajímá. Nějaký chlapík. Přivezl ti spravený auto.
tohle se mi vážně ještě nikdy nestalo. Vy jste tak hodný. Neděkujte. Účet ze servisu dostanete poštou. A pozdravujte pana doktora. Ty peníze mi nedávejte. Pan doktor nám zachránil vnučku. Jsem moc rád, že pro něj můžu taky něco udělat. Ty jsi můj hodnej chlapeček, vy? Venda se učí fyziku, tak s ní chceme jít vzhůru. Jaký Venda? Vy spolu kamarádíte? No. Na kamarádíte spolu nebo ne? Prosím tě, proč se přede mnou schovává? Tak abys věděla, že mám k tobě důvěru, tak ti to řeknu. Vendulka a já jsme spolu začali chodit. 11. října v 8:30. Co to je? Začali chodit. Jestli se budeš tvářit, že nevíš, o co jde, tak už ti nic neřeknu. Tak já už to. 3 roky chodíme spolu po jedné chodbě ve škole. Jenže Vendula se mě všimla, až když jí řekli, že sbírám starý desky. V březnu jsem zabodoval ve slalomu a začalo se to rozvíjet. Chápeš? Počkej, co se stalo 11. října? Tak 11. října jsme šli po Karlově mostě. Měsíc byl v úplníku a Vendulka konečně podlehla. Ty jsi dal pusu? Ale ne, vzali jsme se za ruce. No a teď už je to taková rodinná idyla. Já ráno přiběhnu pod okno, hvíznu, Vendula vyběhne s odpadkama, pošle mě pro kefír. Já pádím do sámošky pro kefír, potom hodíme kefír a rohlíky Honzovi do kuchyně a jdeme do školy. Její ségra se učí na zkoušky z anatomie. Tak co ty na to? Tak je to hezký. No prosím. A víš, co říkal Bobeš? Že budeš řádit jako tajfún. Mami? Ne, abys mu něco řekla. Ondra chodí ráno pro nějakou holku. Myslíš, že na biologii je větev žraloků? Ty už nechceš být bubeník? Ničeho na světě se nebojím, jenom žraloků. Tak si myslím, kdybych je poznal, že bych se jich přestal bát. Taky si to myslíš? No a že nemáme ani kousek moře, to ti nevadí. Přihlásil bych se ke Kustovi do výpravy. Myslíš, že by mě tam vzal? No, myslím, že ne. Taky si domyslím. Jenže Venda včera říkala, že každý člověk by měl poznat to, z čeho má strach. A jsi si jistý, že mluvila o žraloci? Tak co je s vámi? Mám hlad, že nevidím. No ne, koukej, jak se máma na naši počest vyparádila. Na tvoji určitě, drahoušku. To já jsem řekl vámě, že musí být dneska nejkrásnější. Chápeš? Někdo zvoní? Vojto, co to dítě zase učíš? O jakém dítěti je řeč? Taky jsem se chtěla malovat vyšně pro 10. Jenomže můj táta na rozdíl od Vojty mi dal pár facek a byl pokoj, víš? A ty si myslíš, že mi 10? Ovšem. Já mám. Máme to těžký, Bobeš. V téhle konkurenci nemáme šanci se vůbec prosadit. Je jich 38. Donáška z květinás. No to mi teda, Bobeš, vysvětlí, jak lidi zjistějí, že má šéf narozeniny. Ale lidi dokážou všecko. Obzvlášť, když jejich kroky vede láska. Kde mám tu pletenou kravatu? Tu jsem půjčila Bobšíkovi. A ty černý froté ponožky? Ty jsem taky dala tomu dítěti. To mám teda kliku, že to dítě má od větší sla větší hňáců. Jinak bych šel asi dneska bos. Šéfe, telefon. Vojto, víš, kdy jsme byli naposled u pštrosu?
Když jsme měli první rande. Jenomže my dneska nejdem sami. Přece nebudeš žárlit. Petřich bude větší legrace. A pak si půjdeme zatancovat, jo? Ondra mě ještě pořádně neproved. No ano. Bobeš. Ale mě zrovna. Ty jsi kuň. Jsi mám mě ani nenaznačil, že jsi pozval Vendu. Nebo vypustil jsem sondu. A přece nemůžeme mámě zkazit její vlastní narození. Vojto, kde jsi zaparkoval Arnošta? No, snad na nás počkáš, ne? Musíte jít sami. Soně nepřijela do služby. Co pak není nikdo jiný než ty? Máš přece narozeniny. Jak to Vendule vysvětlím? Soustředíš se zatím jen na první vstup. No tohle já se nikdy nenaučím. Výslovnosti jsem ti napsala. Nemusíš se s ničím zdržovat. Tak tohle to já nikdy neřeknu. No já to fakticky neřeknu. Řetíku, na Magdu nečekej. Přepíšeme hlášení na čtecí stroj. Zhasni to, Magda bude hlásit z televizních novin. Rozumím. Pozor, bude druhá hlasatelná. Dobrý večer, to Bratislava. Kdo bude sledovat text Magdy? Já to ohlídám. Fajn. Praha slyší, chcete rozjet? Děkuji, máme všechno. Pozor, Magdo, jedem. Pěkný páteční večer vám všem, kteří teď musí vám rozjet se k televizní obrazovce. Děkuju. Režie, ACRky, dejte mi dálkové ovládání. Ještě přepisujeme sportovní šoty. Tak ten přepis okamžitě zrušte a sport budeme vysílat přímo z BCN. Co jste mi to sem dali? Tady režie. Já jsem nějaký utopený. Denní řízení výroby. Tak jsem plovací vestu. Volám denní řízení výroby, ozvěte se. Tak mu tu židli podložte. Snímače, máme založeno. Jo, díky. Už je ve studiu Ivan? Ne, Ivan tady není. Petře, budu s tou němotou v obraze. Co jsi to říkala? Jestli s tou němotou budu v obraze. Ne, bude to na plnej formát. No, to je dobrý. Díky. Dobře, vyslyšíš. Budu dnes večer pro vás. Za malou chvíli vyjdou televizní noviny. Co je s tím Ivanem? Petře, na tu první zprávu nemám dojak. Ivan dostal na cestách. No, dobře. Navštívíme přístavu. Ale lidi čekají na sestřih z ligy, tak sebou hoď. Prohlédneme si labirint paláce k nosu. Cestopis vystřídá komedie, jak jsem se znovu zamiloval do své ženy. Určená především těm, kterým je v manželském přístavu poněkud těsno. Jaké dlouho je ten dvoupás překladem? Moment. Zablikej, nebo to nestihne. Dopichni mi záznam 4 na VZ2, prosím. Ke sledování detektivního příběhu autorské dvojice. Nejsme žádný Bčka. Řekni mi aspoň poslední větu. Ten dvoupás má 24 vteřin. Je mi to jasný. Už jedem. Sakra, prošvihneme hodiny. Nejsi ty nějaký nervózní. Vážení přátelé, a mě už nezbývá, než popřát vám všem hezký, klidný večer a dobrou zábavu. Pozor. Jedu. Prosím, režie. Teda, Magdo, ty máš budíka v hlavě. Děkuju vám, kluci. Dobře. Tak pozor, bude celek, hlasatel a pak fofrem trojka se čtyřkou v klíči. Jo, jasně. Volal Ivan z vrátnice, ten doktor teprve teď dorazil. V Budapešti zasedala Světová rada míru. Na programu jednání byly otázky bezpečnosti a rozšíření mírové spolupráce mezi národy. Už se ozvala Soňa? Volala z nemocnice, že si Kuba.
parádně natloukne schody, když byla akorát na odchodu do služby. A doma má poruchu na telefonu. Nemáte tady ještě kousek vůzky? A jak myslíte, stačí tohle? Tak na. Na to se ptám jednoho z účastníků. Už tady zůstaneš? Docenta Leo Musím Šajnár, se ještě vrátit dolů. Největší zájem byl soustředěn na průduškové astma dětského věku, které je nejtěžší formou alergie dýchacích cest. Ve více jak polovině případů začíná už v prvních pěti letech života dítěte. Jde o náhlé a opakované záchvaty dušnosti, které mají hluboký vliv na život dítěte i celé rodiny. My jsme přispěli k jednání novými poznatky v preventivní léčbě astmatu. No to nevím. Co to znamená? Vypracování přesného a účinného režimu klimatické léčby, otužování, tělo. Tady noviny, budeme o dvě minuty kratší. Nevíte všech dostupných prostředků. Režie slyší, to máme radost. Připrav si reklamy. Jo. Takže fenomen, že se vlastně opět dokázal, že na něho soupeři stále ještě nemají. Na zamrzlém rybníku ve Stratouchu pokračoval seriál zimních ledových potých běh. Přináším nám záznam 7. nejzajímavější jízdy, ve které se vlastně rozhodovalo o dnešní vítězi. Byla to ostře svižnětá jízda, ve které si opravdu diváci přišli na své. Ani nevím, jestli se mám dřív omluvit nebo poděkovat. Víte, že jsem si nemohl vzpomenout, odkud vás znám. To jsem asi musela vypadat. Ne, vlastně já, abych řekl pravdu, ani nemám doma televizi. Co pak, my jsme se už někde viděli. Nechodila jste do nemocnice pod Petřínem? Magda! Magda, do studia! Magda, okamžitě do studia! To už je moc let. Tak Magdo, okamžitě do studia! Za minutu jedeš ven! Nebuď se, Bobšiku, já tě převedu. No tak pojď. Proč starouši, už nám to trápení skončí. Budeš mít svůj pokojíček. Ani se nezeptáš, jak jsme dopadli? Jak? No, byli jsme na večeři s Vendulou, pak jsme ji s Ondrou vyprovodili domů. A Brandej tu vzkaz nenechal? Ty se ani nezeptáš, jaká je. Kdo? Poslyš, Bobeš má nějaký malé ve škole? Ne, nemá. Tak co se děje? Nic. Kondra se ti zamiloval. Prosím tě, takovou lásku jsem měla dvakrát do roka v pátý třídě. Tak, abys nebyla překvapená. Kluk se má k světu. To je přece dobře, ne? Až budeme nad přívozem, tak bude víc času na Ondru a... tebe taky. Jenomže dnešní den byl taky den. A dnešní noc je taky noc. Už se nikdy nebude opakovat. Rozumíš mi? Dneska se to nepovedlo. Ale Vánoce si zkazit nenechám. To je ještě 35 dnů života. Je to někdy celá věčnost. Já je klidně budu obětovat. Já ano. Jaký to má smysl, Magdo? Celý život se dívám do dvora nebo do zdi. Bobeš bude mít okna do zahrady, od rána do večera slunce. Zaslouží se, aby žil líp než já. Je mi líto, že ty mi nerozumíš. Obětovala bych rok života, a ne 35 dní. Magdičko, přece byste nenechala materiál za několik desítek tisíc ve otevřeném baráku. Ondřeji, kdy jsi přivezl sklo?
Ve středu. A je sobota. Jenže tam bude, co přijde za mladý, měl úplně jiný rozměr. Ale já ty balíky kontroloval. Na všech bylo tvoje jméno. Tak to zvoril někdo jiný. Do Vánoc to stejně nebude. Vojto! Vyzvednu si spacáky z čistírny. O co jde? Zítra mají přijít obkládat koupelnu. Někdo to musí hlídat. Proč nehlídá Brandejs, když ho platíme? Protože by usnul. No, tak Brandejs by usnul a já si klidně můžu vodělat ledviny. A zadarmo. To je krámou kvůli jedný noci. No, tak já ti povím, co mi vadí ze všeho nejvíc. Že se nebudeš moc koukat na hokej. Chlapovi vyhovuje porazit strom a ulehnout k odpočinku. Hlavně ulehnout, to hlavně. A já nikam nejdu a pasno. Nevadí. Já budu hlídat sama. Bobeš, proč u nás o všem rozhoduje šéf? Protože je to šéf. To není odpověď. Má spoustu přání. Dovede se vodě poprat. Medula se taky dovede poprat. Má sílu jako zápasník. Tak to si, kamaráde, rozmysli, abys nedopadl jako já. A ty nemáš žádný velký přání? Ne! No počkej, Bobeš, ty si opravdu nic nepřeješ. Parník s pruhovaným komínem. Nebo aspoň remorker. Abys byl kapitán. To už nepřešlo. Abys měl kam brát volky. Už mi taky přešlo. Abych odrazil od břehu a zahoukal. Všechno volovina. V noci bude silný severozápadní proudění, 5:00 a moje přání na to nic nezmění. Bobeš, já to budu mít děsně daleko do školy. Odsud je to 10 kiláků a když ráno půjdu pro Vendulku, to abych vstával v 5. A večer ji taky nemůžu nechat samotnou. Nemá doma ani mámu, ani tátu. Víš, jak se naučil Bikila bebe běhat? Třeba měl holku v jiných vsi? Pane, já to cítím v celém těle už od pondělka. Já bych se sem rád stěhoval, ale nemůžu. Hezky. Ještě, že tady nemá šéf od poslouchávací zařízení. Já se sem vlastně stěhovat nechci. Vůbec! Krucifix! Vidíš, co děláš? Ale ty seš taky proti stěhování. Já nejsem proti stěhování, já jsem proti tomu blbýmu spacáku. Takže si myslíš to, co já? Já odmítám každou sobotu večer strávit v tomhle pytli. Taky jsem chtěl jít s Vendulkou do bijáku. Soukně, jestli my dva si něco myslíme stejně, tak si to před mámou ani nemyslím. A jak já k tomu přijdu? Že se nikdy nezbouříš. To ty pořád mámu rozmazluješ. Víš co, lehni si. Popatrně. Pořád jí vykládáš, jaká je. Jak je mladá, jak je krásná. To, že jsem řekl? Jo. To se bude divit, až jednoho dne řeknu něco já. A co? Že se chci ženit. Bobeš! Krucifix, já s tebou! Vodní tam zpátky, naděláš takovou... takovou paseku. To teprve uvidíš. Víš, na co jsem přišel, mami? Že by ses mohla stát lepší než jsi. Jestli si myslíš, že dostaneš ten pokoj nahoře, tak se šeredně pleteš. A vážně mě s tím už neštví, Bobeš. Pane, já bych řekl, že Vojta tě podceňuje. Víš, co tvrdí? Že si o sobě myslíš, že je ti 25. Že si to nemyslíš. To víš, že ne. Ale jestli tě bolí zub, tak já tě začnu vylepšovat až zítra. Máš nějaký malé? Ve škole, co? Všechno jde bezvadně. Ráno chodím do školy s Vendulkou a povídáme si, co s námi bude a tak. O prázdninách pojedeme na Šumavu. Proběhneme od pancíře podél jezerní stěny, pokocháme se pohledem na Čertovo jezero, zaběhneme na Boubín, obejdeme dub, co pamatuje Valdštejna, a večer ti pošleme pohled. Kde pak? Ty mě žádnej pohled nepošlete, protože ty budeš hezky se mnou. Budu, ale ne o prázdninách.
Hele, víš co? Tamhle mám poštu. Přečti si taky někdy, co mi lidi píšou. Třeba, že by se se mnou chtěli poradit. Nebo aspoň popovídat. A ty máš možnost být se mnou. Tak si toho vaš. Ale co bych s tebou dělal? Já tě znám 17 let. Ty mě už nemůžeš nic novýho říct. Já teď musím poznávat dál, musím do světa. Mezi jiný lidi. Abych věděl, co a jak, chápeš? Tak si jdi. Jenom by mě zajímalo, jestli si myslíš, že ti svážu placky do ranečku, anebo že se budeš živit v bobinským pralese kořínkama. Cestovní kancelář. Promiňte, ano, je doma. Mami, kdo za tebe dneska slouží? Volá Berta. Jak to za mě? Já přece nemám službu. Magda. Ano, byla. Ne, nejsem otekla. Samozřejmě. Maminko, co se stalo? Dobrež. Taxika. Tryskem! Arnošt nejede. Ale Vojta s ním odjel. Taxiky mají obsazeno. Dobrež, prosím tě, udělej něco. Klid, šéfe, máš teprve 6:15. Neviděl jsi můj pytel na šaty? Koupelně, na skřínce. Venko, je Medička doma? Ne, nechci k telefonu, jenom jestli může mámu hodit na Kavčí hory. Okamžitě. Dík. Doveze tě tam Honza, bude čekat za rohem pod drogérií. Ve žlutý 500. Haló, mami, abych tě nesplet. Honza je Jana, sestra Venduly. Vy už se na mě nepamatujete, žena. Chodili jste na Pinduli pro pivo, když naše vedli hospodu. Pozor! Vaše sestra? Musím se o ní starat. Neumí si sama ani uvařit. Máma teď vede hotel a táta restauraci. Na Daliborce. A nebojí se vás tady nechat? Jezdíme tam každou neděli. A taky na prázdniny. Šumava je nejhezčí pod sněhem. Přece tě nebudu kontrolovat po telefonu každý den. Mám jen jedny nervy a nejsi tu sama. Zapomněla jsem na službu poprvé za 12 let. Já nemluvím jen o včerejšku. Co mi vyčítáš? Že jsem přijela do služby, i když jsem měla bouračku? Nebo že jsem zaskakovala za Soňu? Posaď se, musíme si vážně promluvit. Za 14 dní se stěhujeme. Pak si na sebe udělám čas. Ale diváky nezajímají tvoje problémy. Uvědom si, že ti není 20. Říkám ti to proto, aby se zdala včas dohromady. Budeš sloužit Štědrý večer. Já? Jak to, že já? Kdyby to záleželo na mě, tak bys tu službu nedostala. Vždycky jsem všechno vzala beze slova. Všechno jsem odřela. I nejtěžší služby bez ohledu na to, jak mi bylo. Ale letos ne. Letos já sloužit nebudu. Prosím tě, nevykládej mi, že takovej 17-letý kluk bude fňukat, že nemá maminku doma. Ondra přece pochopí, že hlásit Štědrý večer je vyznamenání. No jistě. Ondra pochopí všechno, obzvlášť proto, že je od malička na vysvětlování trénovaný. Ty nemáš čas si dát uši čaty. Tisíce lidí žije normálně. Proč ne já? Kdo odveze ty bedny?
zase čekáte na mě? Vojta se ještě nevrátil. Mám ti pomoct? Nebo to mám udělat sama? Co se tady stalo? Šéf nemá náladu. Do 3 do rána balím a Milospán si hraje na klavír. To bych rád věděl, proč zrovna 5. prosince musíme stěhovat zavařeniny. Protože když denně neodvezete jednu várku, tak to do Vánoc nestihnem. Jsem zvědavý, jestli budu moct chodit do Vánoc vůbec do školy. Neodblouvej. Neodblouvej, jablč. Já si to taky můžu odnést sama. A ty si klidně můžeš hrát na klavír. Ale polož to. Povídám ti pusto. A ty mámu nedráždí, no vidíš, jak je utahaná. Konečně jsi na mě něčeho všim. Že já tady od rána do noci dřu, to nic neznamená. No a já celý den ležím. Já bych se odtud nejradši nestěhoval. Co jsi to řekl? Když máš pohnout kostrou, tak se ti najednou odtud nechce. Ne, nekřič na toho kluka. Jestli ti na něm záleží, tak na něho nechci. Haló, Lacina. Má tady všude kamarády. Ano. Lendulu, co? Ano. Najednou vám nevadí, že ne. Si lezeme přes hlavu. Kdo to volal? Nějaká holka. Nějaká Vendula, ne? Máš jít k telefonu, poslala ti fotku a dopis. A příště se neutírej o lidi, kteří ti nic neudělali. Prosím. Ty seš taktik, Bobe. Máma je jak papiňák a ty nevíš nic lepšího, než ještě podpálit. A proč se neporadíš s maminkou? Ty to neslyšíš? Na cizí je psíná na vlastní jako pes. Ale to je tak vážná věc, že bych si netroufla dát ti radu, i kdybych se s tebou mohla sejít. Co se to tu chystá za večírek? Žádný večírek. Chtěli jsme ti udělat s Bobšem čerta a Mikuláše. A to je zbytečný. Tady bude chodit Mikuláš 13. července. Tady se žije buď to dopředu nebo dozadu, ale nikdy ne ten den, který právě je. Stoletýho kalendáře by se ten zázrak mohl stát, ale já na to moc nevěřím. Proč ne? Říkal si přeci, že stoletý záznamy jsou strašně důležitý. Jako předpoklad k analogii. Příroda si stejně dělá, co chce. Naštěstí. Já bych si to strašně přál. To si přeje tisíce lidí. Všestranný. A jestli bude s nich, tak určitě ne, protože je to jejich přání. Instrumentální hudby. Proč ty ovšem tak pochybuješ? Ty kdybys nevěděl mámu na vlastní oči, tak bys taky nevěřil, že je zrovna teď na koncertě. Prožitku. Bachova hudba nepředstavuje jenom jeden z vrcholů umění baroka a nevydává pouze svědectví o někdejším životě, ale s mimořádnou naléhavostí oslovuje právě dnešního posluchače, který v ní nalézá pevný řád i zakotvení v neúprosně ubíhajícím čase. Dovoluje nám pohledět na sebe i na svět s odstupem, který přináší poznání. Braniborské koncerty, které v cyklu předvánočních hudebních večerů dnes uvádíme, koukáš na ně jak bacil do lékárny. Poselstvím, které se stává stále srozumitelnější. Měla řeč o přírodě. A naléhavější. Stát dvou lidí se bez vzájemné důvěry neobejde. My si s Vendulkou taky věříme. Když mi řekne, že se bude učit oscilační obvody, tak ji nemusím ani vidět.
Benda už volala na Daliborku. Mluvila s tátou včera večer. Pozvali mě na Vánoce. Představuješ si to? Zasněžená jezerní stěna, my s Vendulkou na běžkách, srnky u krvítek. To budou nejkrásnější Vánoce. Chápeš mě? Já ti rozumím, Bobeš. Ty se v něčem strašně podobáš mámě. Taky si myslíš, že to, co si přeješ, se musí stát. Pomůžeš mi? S tím nepočítej. Já mám Vendulku strašně rád. To přece musí máma pochopit, ne? Když jsem byl ještě malý kluk, zdál se mi pořád stejný sen. Už nevím, jestli jsem měl balón nebo křídla, ale uměl jsem lítat. Jenže jak postupovala noc, lítal jsem pořád níž a níž. K ránu jsem měl strach, že nepřelítnu strom v naší zahradě. Pak jsem potkal dívku. Bylo mi 17 a zamiloval jsem se. Jenže čím déle jsme se znali, tím více mi zdálo, že se blížím k ránu. Opakovalo se to dvakrát, třikrát. Stala se z toho utkvělá představa. Po třech letech praxe v Českém Brodě jsem nastoupil do nemocnice pod Petřínem. Byl jsem tam dva dny, když přivezli chlapce se silným záchvatem astmatu. Několik dní k němu nepustili ani jeho matku. Díval jsem se na vás, jak z té hodiny nehybně proseděla na chodbě. Nikdy jsem neměl tak silný pocit, že někdo může být tak bezbranný. Nevím, proč jsem tenkrát nenašel odvahu. Na nic se nepamatuju. Nikdy od té doby jsem neměl takový pocit, že člověka, kterého hledám, mám tak blízko. Četla jsem v té době celé noci jedinou knížku. Já jsem sama. Půl roku po rozvodu. Věřila jsem, že člověk má 10 životů. S každým pořádným šrámem může ztratit 1, 2 nebo 3. Ale pořád mu jich zbývá 7. Říkala jsem si, ještě je dobrý, když zbývá 5 nebo alespoň 3. Stačí 3 životy, aby se člověk dokázal pořádně poprat. Pomáhalo mi to. Bojovala jsem i za Ondru. Alespoň jsem si to myslela. Není to pravda. Člověk má život jenom jeden. Připadá mi, že jste se příliš nezměnila. Ano. Víte, jak mi říkají doma? Kolik je hodin? 2:30. Měla jsi být doma 2:11. Máš zaražený vycházky. Bobeš, vstávej! Kde je máma? V kuchyni, peče placky. Haló? Jak pečeš tak vyděšenej? Zpívá si. Haló? Vendulko? Dneska mě nečekej. Máma vaří snídani. To přijdu později i do školy. Jen pro ten dnešní den stojí za to žít. B, to B trochu vejš. Jen pro ten dnešní den víc po ničem netouží. Nesmíš se ptát, co bylo včera. Co to bylo? Sonda, co děláme po ránu, děsně žárlí. Na koho? Na nás dva. Víš, kdo byl včera na koncertě?
Ten chlápek, co mi dal spravit Arnošta. Chceš říct ten chudák, co jsi mu naboural auto? Pozval mě na večeři. Od první chvíle jsem věděl, že nebude úplně normální. Ty jsi vážně natvrdlej. Nadhodíme ty hory hned při snídaní. Já nikam odjíždět nechci. Přece mě to nenecháš. Ale už jsem řekl. Mě vynech. A tebe varuju. Jak si máma postaví hlavu, tak s ní ne ani pár volů. Jasná hláška. Ani my dva. Vemu toho kliku. Mami, víš, že rodiče Tomáše už jsou v důchodu? A vůbec, fůra dětí ze třídy má starý rodiče. No a mě Vendule se líbí, že jsi taková mladá. Znáš její sestru Vojto? To je nádherná holka. Jako kdyby vystoupila z rámu starého obrazu. A tak jsme si říkali, že by bylo fajn, kdyby naše děti měly taky mladý rodiče. Jaký děti? No moje a Vendulky. Ty voklika bobeš. Jsi vážně kůň. Můžeš mi říct, kolik je ti let? A kolik bylo tobě, když jsem se narodil? 20. A Vendulce bude 19. Co to povídáš? Ty jsi říkal, že spolu chodíte do školy. No chodíme, jenže Vendulka už... Propadla? Nebo co? Ale ne, už chodí do čtvrťáku. Vojto, vy mě tak zkoušíte, viď? Jasně, to byla sonda na tlak. Teď se ještě vyzkoušíme spodní proudění a turbulence. Tak to jsi měl říct hned. Přijdeš ze školy, vynosíš bedny ze sklepa. Počkáš na Vojtu, stočíte se na jihozápad, vyložíte bedny nad přívozem, stočíte se na severovýchod a proudit budete až do tmy. Co mi to děláte poslat se malíře, když pokládají podlahu? A nebo kuchyň? Klidně mohla zůstat ve skladu. Když nebude linka, tak se nedá zapojit plyn. A vy si myslíte, že vám ten plyn do Vánoc zapojí? Jo, plynáři přijdou ve středu. A kdo zapojí vodu? Jestli mi řeknete, že se ten chlapík z vodárny vrátí, kolik vám dřív zdovolený, tak si troufnu s váma postavit i Karlštejn. Zatím spolu nanosíme vodu od horáku. A nedívej se tak na mě. Dneska mi vybouch uklid, ale zítra určitě přijdou. To je to moc krásný, ale já jenom, jestli to trochu nepřeháníš. Musím tě. Ženská musí vydržet víc než člověk. Proč jsou housle ze dvou stromů? Protože všecko na světě, všecko dokonalé a krásné, stvořeno z páru. Prosím tě, nech toho kluka na pokoji. Na poučování má ještě dost času. Já už jsem dávno poučený. Víš, kdo to byl Gasparo da Salo? Nevím. S Amátym postavili první housle. A Vendula mi tvrdila, že to byl Leonardo da Vinci. Dokonce hledala v knihovně jeho životopis. Ty jsi s ní šel do bytu? Ale mami, my se spolu učíme už 2 měsíce. Jak to? Ona má přece úplně jiný předměty. Ale zájmy máme stejný. Víš, v čem je tajemství souzvuku? Nevíš? No, dřevo musí dobře rezonovat, takže záleží na tom, kdy se strom narodil. Za 400 let se vyzkoušeli stovky variací. Správně, Bobeš. Jenomže člověk nežije 400 let. A život si můžeš zvrzat raz, dva. Nejlepší kombinace je smrk a jasan. Když mě bylo tolik, co tobě, taky mě dával táta rady do života. A poslechla jsi? Ne. A to říkáš jen tak? Jistě. Protože ty jsi daleko lepší než já. Já ti věřím. Ty nikdy neuděláš nic, čím bys mi zarmoutil. Já jsem si to nevymyslel. Šéfredaktor programu rozhodl, že máme nechat dojet přenos. Ale my máme příkaz přímo od náměstka, že noviny musí vyjet přesně v 7. No to jsem teda hrozně zvědavej, co tomu budou říkat lidi. Bratislava, co s tím robíte? No to právě nikdo neví, poskávám do vy. A co já? Vydrž, Magdi, pořád platí varianta A, B i C. Ať nikdo neblokuje linku. Kromě služby vedení mě se nikoho v Brouku nepřebojí. Dík. Kde o moc? Držíš ten přenosák? Držím. Ale tohle asi nebude.
Ebermanovi přiklepl. Martine, ne, no to není škoda, možný. Jej, tam to bylo velice pěkné. Nezapomeň, že při Bčku nehlásíš ani zítřek, ani druhý program. Stále ve čtyřech brání. Je mi to úplně jasný. Varianta U ruší předcházejících 75 variant. Řekni Pavlovi, že ho se sirenou trhnu, ať končí. Stejně gol nepadne. Milana Nového, kdyby si tak vzpomněl, jak to kdysi střílíval. Milan, teď Milanovi. Gól, výborně! Podle se! Gól! No to je neskutečné, zápas, který se tak nešťastně vyvíjel, tak nešťastně, že naši borci dokázali strhnout. Prosím tě, dej si sprchu. S ním se podařilo, naši hokejisté tentokrát opět dokázali, že dovedou, že umějí, že jsou vynikajícími reprezentanty. Magdo, Cčko. Dobrý večer. A teď už jen několik slov k dnešnímu programu. V 19.30 uvidíte dokumentární film Itálie dnešních dnů. Ve 20.05 televizní hru Sedmý den je neděle. Střídními hodiny. Vydání televizních novin se přihlásí z Bratislavy hudební magazín. A na závěr opakujeme záznam skoku na lyžích v Innsbrucku. Přeji příjemný a klidný večer. Noviny, máte klidku? My taky, vždycky spolu vyžerem nějaký nervák. Magdi? Ty jsi prostě bez konkurence, ty máš nervy jako špagáty. Ty víš, co je to za nádheru? Ano. Po hokeji se na tebe dívají všichni mužský otaši až do Košic. Všichni ne? Jeden na tebe čeká role v Respíriu. Jsi to četla? Sloužíme obě na božího. Ani jsem ti to nestačila zavolat. Dneska jsme měli kolaudaci. Hotovo. Ještě se musí zapojit voda. Ahoj. Prosím vás, pojďte urychleně do studia. Kompars, asistentní kameramani, do studia, prosím. Prosím vás, vy jste neslyšeli, že máte jít do studia. Pojďte rychle. Směna z záznamu. Opakuji, směna zvolat okamžitě záznam. Bobeš, co se stalo? Vy jste něco provedli. Rozbili jste bednu z nádobí po babičce, víte? Vojta naboural Arnošta? Přivez jsem ti ukázat... Vendulku. Pánové, na vás to neplatí. Řeklo se do studia. Čekáte jenom na vás. Nevadí vám, že jsme vás tady přepadli. A tak jsme ti přišli říct, že my dva spolu chceme jet lyžovat na Dalibor. Pojede taky Honza s Martinem. To je ta Jana, co dělá medicínu. Martin se učí brouky na biologii. Bude tam úplně bezvaná parta. Víš? Naši se na Ondru strašně těší. Martina už znají. Takže to záleží jenom na tobě. No tak, mami, co říkáš? Počkej. Proč si mi neřekl, že na mě v autě čeká Vendula? Ondra o ničem neví. Já budu mít řidičák až za 10 dnů. Ty jsi vezla mámu do práce? O tom si promluvíme doma. Na Daliborku pojedeme autobusem. Neměl bych radši zavolat později. Ne. Ne, já jen... Proč jsi mi to neřekla? Protože ty bys mi zakázal řídit. Já totiž... Promiňte. Bobeš! Doufám, že tu nejste autem. S Ondrou já musím dodržovat předpisy. To je ta jeho modla. Ta siréna, chápeš to? Přednedávnem si tvrdila, že právě vystoupila ze starého obrazu. Prosím tě, viděl jsi ten zadek? A ty oči, ty jsi taky viděl. Taky jsem měl v jeho letech sexy holku. To je úroveň. Kluk potřebuje dostat školu, když už mluvíme o těch věcech nejdůležitějších. No promiň, na co ty myslíš? Náš malej Bobeš. A ty mi chceš namluvit, že nosí v hlavě to, co ty? Ale jo, já bych řekl, že je docela normální. Ty mě tak štveš!
Neměla bych s Ondrou promluvit, aby věděl, na čem je. A na čem je? Ta Vendula chodí určitě s 10 klukama na jednou. Ondra je pro ní kamarád, který si posílá pro rohlíky a on si chudinka myslí, bůh ví co. A co ti neřekl, že ho Vendula pozvala na Daliborku? Jasně, přede mnou nemá žádné tajemství. A řekl ti kdy? Víš co, dáme mu ten pokoj nahoře. Víš co, radši spí. Okamžitě to vrať, kde jsi to vzala. Jak si vůbec něco takového můžeš troufnout? Když se Ondra narodil, nastydnul v porodnici. Když mu byly 3, podjel stěhovák na koloběžce. Rok na to jsem myslela, že se mi udusí. A ty 3 neděle, co byl v nemocnici, jsem byla bez sebe. Když mi ho vrátili, věděla jsem, že astma se vyléčí u jednoho dítěte ze 100. Půjčila jsem si peníze. Půl roku byl na horách u cizích lidí. Se mnou, každou volnou neděli. Když jsem měla službu, zpíval mi do telefonu Černý oči, jděte spát, abych si zkontrolovala, jaký má dech. Za 2 roky mi doktoři řekli, že je v pořádku. Já jsem měla pocit, že se stal zázrak. A když jsem myslela, že už to všecko skončilo. Tak jsem přišel já. Ne. Zuby. Znova jsem ho vodila po doktorech. Otisky, rovnátka. 6 let to trvalo, než se mu srovnali zuby. Jakž takž. A teď po tom všem, když už s ním nejsou žádný starosti, tak mi ho přece neodvede nějaká cizí holka. Odvede. Na Vánoce. Mami, co budeš dělat 23. večer? Proč? Kdyby u nás chodil Ježíšek o den dřív, tak by se všecko vyřešilo. Tak na to zapomeň. Víš, co jsi mě učila 17 let? Že když se slušně zeptám, tak dostanu slušnou odpověď. 23. teprve začnu pect cukroví. Ale stoj, v garáži jsou ještě 2 koše. Proč neteče voda? Ten chlapík s vodárem včera nepřišel? Přišel, jenže vodu jsme nenašli. Jak to nenašlo? No, kopali jsme podle plánu, který jsem osobně obkreslil, a voda nikde. Celou noc jsem pakovala, ráno přijedou stěhováči, na vtipy, nemám náladu. Jenže originály jsou starý 20 let a najednou se ukázalo, že tady voda vůbec není. Pro Krista pána, pane Brandeis, co tu budeme dělat, když nepoteče voda? To je právě to, vy se sem ani nemůžete stěhovat. Mami, co kdybychom to cukroví koupili? Co říkáš? A co Horákovi? To vás nenapadlo se jich zeptat? Dostavili teprve před 2 lety. Můžu vám říct něco od srdce? Vás je do televize škoda. Vojta o cukroví stejně nestojí a já tvoje tlapky klidně ožilím. Jde už s tím pokoj, řekla jsem ne. A proč ne? Protože v téhle rodině se už nic překládat nebude. Co máš proti Vendule? Když byla na koncertě, tak se ti ještě líbila, nebo ne? Moc jí to slušelo. Byla tam s jedním mládencem. Bylo mu nejmíň 24. A proč by nemohla jít s kamarádem na koncert? Řekla ti to?
Taky jsem nešla domů sama. Ale Vojtovi jsem to řekla. Právě proto, že na tom nic není. Takže ty mě nechceš pustit na Daliborku, protože Vendula chodí na koncerty. Víš, kolik let jsme čekali? A když konečně začneme žít podle svých představ, tak ty bys tu měl chybět. Podle tvých představ. Moje představy se změnily. Kvůli komu to dělám? Kvůli tobě. Ale já to po tobě nechci. Jediný, co po tobě chci, je, abys mě pochopila. Já chci zůstat ve starém bytě. Vendulka a já budeme chtít jednou bydlet sami, až se oženíme. O tom se já s tebou vůbec nebudu bavit. A na ty hory mě nepustíš? Ne! Dobře, zavládnu Košic, zeptám se táty. Uvidíš, co ti řekne. No, klidně můžeš. Ale jestli si myslíš, že táta, který tě viděl jednou za dva roky, že bude dneska rozhodovat o tom, co smíš a co ne, tak se šereně pleteš! Proč jste se rozvedli? Snad mám právo to vědět, ne? Lidi mají žít pohromadě. Ne jeden v Praze a druhý v Košicích. Taky si to myslím. Taky nemůžu bydlet v Radlicích a Vendulka na Petřinách. Jdeš mi na nervy. Já ti nejdu na nervy. Tebe štve, že mám rád taky někoho jinýho než tebe. Tak můžete zůstat v televizi. Horákovi mají vlastní studnu. Ano, rozumím. Máme zavolat za 10 minut. Moment. Schovejte balón a nalejte novou baterku. Letiště odmítlo povolit start. Prosím. Magdo. Magdo. Pojedeš do vodáren. Musíš najít toho člověka, co dělal ty plány. Říkej mi to prosím potichoučku, že jsem jenom tvoje jediná, že jen stále po mně toužíš, ty můj proučku, že v mých loktech ráj můj začíná. Se mnou tě máma nepustí. Ale pustí. Takhle to bude daleko jistější. Řekne, že máte trénink a místo na Medvědín pojedeš se mnou na Daliborku. Na mě by to máma poznala. To jen ty si dovedeš vymýšlet, ani se nezačervena. Jako s tím autem. Nedokázal bych tě lhát do očí. Co ti vadí? Nakonec jsem špatná, že jsem odvezla tvoji mámu do práce. Vendulko, já jsem o nás dvou přemýšlel celou noc. Taky už mě to napadlo. Můžeš si zbalit batoh, když nikdo nebude doma. Ty máš perfektní vlastnosti. Jsi chytrá, líbíš se klukům. Umíš vařit. Ale morálku máš pod psa. Nikdy bych ti to neřekla, ale když si o to tak prosíš. Viděla jsem tvoji mámu na koncertě. Byla tam s jedním chlápkem. No a? Ty jsi tam taky nebyla sama. Jenže na rozdíl od mámy, ty jsi mi nic neřekla. Jak to, že ne? Co pak teď sama jsem o tom nezačala? Máš pravdu, vlastně řekla, že se budeš učit oscilační obvody. A víš proč? Protože jsem se bála, aby jsi něco nemyslel. To zívám. Víš, co říká máma? Že každý člověk má strach. Ale ne každý lže. Proč nepakuješ? Volal Vojta, že ten děda už je v důchodu. Mám ti vyřídit, že je všechno ztracený. Seber se a jdi balit. A co tam budeme dělat? Máme ruce, budeme chodit pro vodu. Ondro? Co se ti stalo? Něco ve škole? S Vendulou? Řekla ti, že už s tebou nechodí. Řekni mi to. Kdyby se to nestalo dneska, rozešla by se s tebou za týden nebo za rok. Musíš se naučit chovat jako chlap. Strefuj se do mrtvých míst. Thank you.
Na co čekáš? Na tebe. Neumíš ty věci beze mě naložit? Jak se dostaneš dovnitř? A jak se asi dostanu ven, nevíš? My tě s Bobešem vyprostíme, viď? Na tuhle chvíli jsem se těšila 8 let. Že ti toho kluka není ani trochu líto? To víš, že je mi ho líto. S Vendulou je konec a vlastně nic lepšího se nemohlo stát. Já mu všechno vynahradím. Jdeš dopředu. Jsem rád, že nejedu dozadu. Tak aspoň přestaň troubit. Víš co, vystup si. Těhle rady mám ze všeho nejradši.
To se přece nedělá. Jednou to skončilo. Když se s tebou rozešla, tak má mít charakter a nechat tě na pokoji. Ale mami, to já jsem řekl, že je mezi námi konec. Ty? Myslíš, že nevím, jak to s tebou zamávalo? Ale já jí mám rád. Já jí mám strašně rád. To jsem jí řekl. A taky jsem jí řekl, že jestli se nepolepší, takže se s ní budu muset rozejít. Víš, co jsem riskoval? Že už ji neuvidím. No a Vendulka ty přišla, že chce být lepší. Taky přece nemůžu nechat čekat, víš? Ne. Venda mě naváděla, víš? Bobeš. Nebo já bych po tají neodjel. S holkou, která lže, bych ani chodit nemohl. Já bych se ti nemohl podívat do očí. Mami, a nebude ti tu smutno? To víš, že ne. Ale já bych se nemohl radovat, kdybych věděl, že ti to bude líto. Že mě tu nemáš. Nebude mi to líto. Máš tu ještě velkýho bobše, vi? Víš, čím jsem to vyhrál? Vím. Myslíš, že ji naučím mluvit pravdu? Jo, to nevím. Ocenila mě, chápeš to? Chápu. Je to první výhra v tvým životě. Něco ti musím říct, maminko. Dobře jste mě vychovali. Uvidíš, jak se to tady rozjede. Při večeři spolknu kost, zítra Horákům zamrzne voda, pozejtří nás přijdou vystěhovat. Nebude ta ryba přesolená. Když se tak na tebe dívám, ty budeš ta nejhorší tchýně ve střední Evropě. Víš, co bych si přála? Vrátit se do našeho starého bytu. Já už se lehl, že chceš být o 10 let mladší. Vypadáš totiž líp, než ten den, kdy jsem k vám poprvé přišel. Vojto. A ti Ondrovi zase 7. Ten by měl radost. Znovu se učit vyňatá slova po m. Celý čas se člověk štve, aby to se strkal podle svých představ. Proč jsem to nestihla? Proč zrovna mně přišlo všecko tak pozdě? A co pak jsi zmeškala? Máš velkýho kluka. Prostě přestoupíš do jiného vagonu. Ale já nechci nikam přestupovat. Kruci, kdybych měl tu moc, tak bych ti bobšel, ať jsem pes šouknul rovnou do plínek. Jenomže nikomu se ještě nepodařilo zastavit čas. A já jsem žila na nečisto. To přece nejde, aby to člověk už nemohl vrátit. Ondru začaly holky zajímat víc než maminka. A to už se nikdy nezmění. Čím dřív se s tím smíříš, tím líp. S čím? No, že se ti bobeš jednou ožení a budeš babička. Ty máš tak blbý řeči. To jsem si klidně mohla nechat službu. Taky jsem mohla Ondrovi ty hory zakázat. To bys dopadla. To ty jsi mě přemlouval. Tobě je jedno, že tu Ondra není, protože to není tvoje dítě. Můžu jít vystřídat Ludvíka na věž. Víš, kolikrát jsem slyšela, že je s klukem 17 k nevydržení. Že se chytne party, chodí za školu a doma se neobjeví dřív jak v půlnoci. Ale že jeden 17letý kluk může být zajímavější než stovka takových moudrých, rozumných a dospělých mužských, který vždycky všecko vědí dopředu. To jsem teda neslyšela. Já ti rozumím. Ty chceš vědět, co budeme dělat, až tady jednou opravdu zůstaneme sami. Já nevím. Já mám totiž Ondru taky radši než tebe. Nesahej si na ty oči. Soně, já to neřeknu. Já to prostě nedokážu. Prosím tě, pro Boha. Ondra je s holkou, to je pořád lepší, než kdyby si zlomil nohu. Ještě ke všemu. Vojta se od včerejška nevrátil domů. Vánoce nejsou jen rozsvícený stromek a dárky, ale především ovzduší plné klidu a štěstí, když je rodina pohromadě. Tajemství jediné harmonie spočívá ve vzájemné lásce a tajemství lásky v tom,
či nenecháváme toho druhého bez laskavého slova. Osamělého ani v nejvšednější den. Magdo, já jsem na lopatkách, ty jsi dneska nepřidala ani slovo. Já taky. Ty jsi ostříhnul dřív, než stačila ohlásit poezii. Hele. Přece tady nebudeš sedět půl hodiny. Magdo. Chtěl bych být slzou na tvých řasách, na tvém víčku. A když už jsem nemohl být prvním dětským pláčem, který omyl tvé oči z první lidské bolesti, chtěl bych být aspoň slzou, která se ve chvíli blaženého rozechvění sbírá v koutku tvého oka. Pojď, zkusíme zavolat mezi město. Copak není možné zjistit číslo na Daliborku? Husiny, v akváriu vám zvoní telefon. Ondra. Prosím. Dobrý večer. Já bych vám popřál. Já vám. Chtěl jsem vás aspoň slyšet. Vždycky si beru službu o svátcích. Chvíle mi pocituje něco jako štěstí. Co to je? Štěstí nejsou nesplněné sny, ale splněné povinnosti. Chtěl bych být tím slaným větrem, jenž ti přivane moře a dálky a sny a krajiny. Odevšad, kde jsme nebyli, kam se nikdy nepodíváme, ale kde stejně lámou chléb drsnou rukou, jež se podobá naší. Vojto. Chci se toulat lodí bílou nad hlavou. Co jsi to proved? Jižní kříž, jsem si napouštěl vodu na koupání a jsem si zdřímnul. Panenko Maria, on si zdřímne a vytopí byt. Uvidíš. Víš, co mě to dalo práce? Najít toho dědu, dostat ho z hospody, dotáhnout ho sem, zapojit vodu, nalejt rum. To se mi jenom zdá. No, čekám, jakou dostanu odměnu. Za co? Za tu potopu? Když pomalování ve starém bytě vytopil Ondra kuchyni, tak dostal větra. Tak Ondrovi se sice nevyrovnám, ale můžu ti slíbit, že se mnou si ještě užiješ. A ode dneška tuhle loď kormidluju já. To teda bude panorka. Ah!
Magdičko, přece byste nenechala materiál za několik desítek tisíc ze natevřeným baráku. Ondřeji, kdy jsi přivez sklo? Ve středu. A je sobota. Jenže tam bude, co přivez a mladý měl úplně jiný rozměr. Ale já ty balíky kontroloval. Na všech bylo tvoje jméno. Tak to zvoral někdo jiný. Do Vánoc to stejně nebude. Vojto! Vyzvednu si spacáky z čistírny. O co jde? Zítra mají přijít obkládat koupelnu. Někdo to musí hlídat. Proč nehlídá Brandejs, když ho platíme? Protože by usnul. No, tak Brandejs by usnul a já si klidně můžu odělat ledviny. A zadarmo. To je krámou kvůli jedný noci. No, tak já ti povím, co mi vadí ze všeho nejvíc. Že se nebudeš moc koukat na hokej. Chlapovi vyhovuje porazit strom a ulehnout k odpočinku. Hlavně ulehnout, to hlavně. A já nikam nejdu a pasno. Nevadí. Já budu hlídat sama. Bobeš, proč u nás ovšem rozhoduje šéf? Protože je to šéf. To není odpověď. Má spoustu přání. Dovede se vodě poprat. Vendula se taky dovede poprat. Má sílu jako zápasník. Tak to si, kamaráde, rozmysli, abys nedopadl jako já. A ty nemáš žádný velký přání? Ne! No počkej, Bobeš, ty si opravdu nic nepřeješ. Parník s pruhovaným komínem. Nebo aspoň remorker. Abys byl kapitán. To už nepřešlo. Abys měl kam brát holky. Už mi taky přešlo.
abych odrazil od břehu a zahoukal. Všecko volovina. V noci bude silný severozápadní proudění, 5 pod 0 a moje přání na to nic nezmění. Bobeš, já to budu mít děsně daleko do školy. Odsud je to 10 kiláků a když ráno půjdu pro Vendulku, to abych vstával v 5. A večer ji taky nemůžu nechat samotnou. Nemá doma ani mámu, ani tátu. Víš, jak se naučil Bikila bebe běhat? Třeba měl holku v jiný vsi? Pane, já to cítím v celém těle už od pondělka. Já bych se sem rád stěhoval, ale nemůžu. Hezky. Ještě, že tady nemáš šéf od poslouchávací zařízení. Já se sem vlastně stěhovat nechci. Vůbec! Krucifix! Vidíš, co děláš? Ale ty seš taky proti stěhování. Já nejsem proti stěhování, já jsem proti tomu blbýmu spacáku. Takže si myslíš to, co já? Já odmítám každou sobotu večer strávit v tomhle pytli. Taky jsem chtěl jít s Vendulkou do bijáku. Koukni, jestli my dva si něco myslíme stejně, tak si to před mámou ani nemyslím. A jak já k tomu přijdu? Že se nikdy nezbouříš. To ty pořád mámu rozmazluješ. Víš co, lehni si. Opatrně. Pořád ty vykládáš, jaká je. Jak je mladá, jak je krásná. To, že jsem řekl? Jo. To se bude divit, až jednoho dne řeknu něco já. A co? Že se chci ženit. Bobeš! Krucifix, já s tebou! Odmítám zpátky, naděláš takovou... takovou paseku. To teprve uvidíš. Víš, na co jsem přišel, mami? Že by ses mohla stát lepší než jsi. Jestli si myslíš, že dostaneš ten pokoj nahoře, tak se šeredně pleteš. A vážně mě s tím už neštví, Bobeš. Pane, já bych řekl, že Vojta tě podceňuje. Víš, co tvrdí? Že si o sobě myslíš, že je ti 25. Že si to nemyslíš. To víš, že ne. Ale jestli tě bolí zub, tak já tě začnu vylepšovat až zítra. Máš nějakej malér? Ve škole, co? Všechno jde bezvadně. Ráno chodím do školy s Vendulkou a povídáme si, co s námi bude a tak. O prázdninách pojedeme na Šumavu. Proběhneme od pancíře podél jezerní stěny, pokocháme se pohledem na Čertovo jezero, zaběhneme na Boubín, obejdeme dub, co pamatuje Valdštejna, a večer ti pošleme pohled. Kde pak? Ty mě žádnej pohled nepošlete. Protože ty budeš hezky se mnou. Budu, ale ne o prázdninách. Hele, víš co, tamhle mám poštu. Přečti si taky někdy, co mi lidi píšou. Třeba, že by se se mnou chtěli poradit. Nebo aspoň popovídat. A ty máš možnost být se mnou. Tak si toho vaš. Ale co bych s tebou dělal? Já tě znám 17 let. Ty mě už nemůžeš nic novýho říct. Já teď musím poznávat dál. Musím do světa. Mezi jiný lidi. Abych věděl, co a já, chápeš? Tak si jdi. Jenom by mě zajímalo, jestli si myslíš, že ti svážu placky do ranečku, anebo že se budeš živit v bobinským pralese kořínkama. Cestovní kancelář. Promiňte, ano, je doma. Mami, kdo za tebe dneska slouží? Volá Berta. Jak to za mě? Já přece nemám službu. Magda. Ano, byla? Ne, nejsem otekla. Samozřejmě. Maminko, co se stalo? Bože, taxika. Tryskem! Arnošt nejede! Ale Vojta s ním odjel! Taxiky mají obsazeno. Bobeš, prosím tě, udělej něco. Klid, šéfe, máš teprve 6:45. Neviděl jsi můj pytel na šaty? Koupelně, na skřínce. Vendulko, je Medička doma? Ne, nechci k telefonu, jenom jestli může mámu hodit na Kavčí hory. Okamžitě. Dík. Doveze tě tam Honza. Bude čekat za rohem pod drogerií. Ve žlutý 500.
Mami, abych tě nesplet, ona je Jana, sestra Venduly. Vy už se na mě nepamatujete, že ne? Chodili jste na Pinduly pro pivo, když naše vedli hospodu. Pozor! Vaše sestra? Musím se o ní starat. Neumí si sama ani uvařit. Máma teď vede hotel a táta restaurace. Na Daliborce. A nebojí se vás tady nechat? Jezdíme tam každou neděli. A taky na prázdniny. Šumava je nejhezčí pod sněhem. Přece tě nebudu kontrolovat po telefonu každý den. Mám jen jedny nervy a nejsi tu sama. Zapomněla jsem na službu poprvé za 12 let. Já nemluvím jen o včerejšku. Co mi vyčítáš? Že jsem přijela do služby, i když jsem měla bouračku? Nebo že jsem zaskakovala za Soňu? Posaď se, musíme si vážně promluvit. Za 14 dní se stěhujeme. Pak si na sebe udělám čas. Ale diváky nezajímají tvoje problémy. Uvědom si, že ti není 20. Říkám ti to proto, aby se zdala včas dohromady. Budeš sloužit štědrý večer. Já? Jak to, že já? Kdyby to záleželo na mě, tak bys tu službu nedostala. Vždycky jsem všechno vzala beze slova. Všechno jsem odřela. I nejtěžší služby bez ohledu na to, jak mi bylo. Ale letos ne. Letos já sloužit nebudu. Prosím tě, nevykládej mi, že takovej 17-letý kluk bude fňukat, že nemá maminku doma. Ondra přece pochopí, že hlásit štědrý večer je vyznamenání. No jistě. Ondra pochopí všechno, obzvlášť proto, že je od malička na vysvětlování trénovaný. Ty nemáš čas si dát uši čaty. Tisíce lidí žije normálně. Proč ne já? Odveze ty bedny. To zase čekáte na mě. Vojta se ještě nevrátil. Mám ti pomoct? Nebo to mám udělat sama? Co se tady stalo? Šéf nemá náladu. Do 3 do rána balím a Milost pán si hraje na klavír. To bych rád věděl, proč zrovna 5. prosince musíme stěhovat za vařeniny. Protože když denně neodvezete jednu várku, tak to do Vánoc nestihnem. Jsem zvědavý, jestli budu moc chodit do Vánoc vůbec do školy. Neodmluvej a mlč. Já si to taky můžu odnést sama. A ty si klidně můžeš hrát na klavír. Ale polož to. Povídám ti pusto. Ty mámu nedráždí, nevidíš, jak je utahaná? Konečně jsi na mě něčeho všim. Že já tady od rána do noci dřu, to nic neznamená. No a já celý den ležím. Já bych se odtud nejradši nestěhoval. Co jsi to řekl? Když máš pohnout kostrou, tak se ti najednou odtud nechce. Ne, nekřič na toho kluka. Jestli ti na něm záleží, tak na něho nekřič. Haló, Lacina. Má tady všude kamarády. Ano. A Vendulu, co? Ano. Najednou vám nevadí, že si lezeme přes hlavu. Kdo to volal? Nějaká holka. Nějaká Vendula, ne? Máš jít k telefonu, poslala ti fotku a dopis. A příště se neutírej o lidi, kteří ti nic neudělali. Prosím. Ty seš taktik, Bobeš. Máma jak papiňák a ty nevíš nic lepšího, než ještě podpálit. A proč se neporadíš s maminkou? Ty to neslyšíš? Na cizí je příjemná na vlastní jako pes. Ale
To je tak vážná věc, že bych si netroufla dát ti radu, i kdybych se s tebou mohla sejít. Co se to tu chystá za večírek? Žádný večírek. Chtěli jsme ti udělat s Bobšem čerta a Mikuláše. A to je zbytečný. Tady bude chodit Mikuláš 13. července. Tady se žije buď to dopředu nebo dozadu, ale nikdy ne v ten, který právě je. Stoletýho kalendáře by se ten zázrak mohl stát, ale já na to moc nevěřím. Proč ne? Říkal si přeci, že stoletý záznamy jsou strašně důležitý. Jako předpoklad k analogii. Příroda si stejně dělá, co chce. Naštěstí. Já bych si to strašně přál. To si přeje tisíce lidí. Všestranný. A jestli bude sníh, tak určitě ne, protože je to jejich přání. Instrumentální hudby. Proč ty ovšem tak pochybuješ? Ty kdybys nevěděl mámu na vlastní oči, tak bys taky nevěřil, že je zrovna teď na koncertě. Prožitku. Bachova hudba nepředstavuje jenom jeden z vrcholů umění baroka a nevydává pouze svědectví o někdejším životě, ale s mimořádnou naléhavostí oslovuje právě dnešního posluchače, který v ní nalézá pevný řád i zakotvení v neúprosně ubíhajícím čase. Dovoluje nám pohledět na sebe i na svět s odstupem, který přináší poznání. Braniborské koncerty, které v cyklu předvánočních hudebních večerů dnes uvádíme, koukáš na ně jak Bacil do lékárny, poselstvím, které se stává stále srozumitelnější. Byla řeč o přírodě. A naléhavější. Stát dvou lidí se bez vzájemné důvěry neobejde. My si s Vendulkou taky věříme. Když mi řekne, že se bude učit oscilační obvody, tak ji nemusím ani vidět. Venda už volala na Daliborku. Mluvila s tátou včera večer. Pozvali mě na Vánoce. Představuješ si to? Zasněžená jezerní stěna, my s Vendulkou na běžkách, srnky u krvítek. To budou nejkrásnější Vánoce. Chápeš mě? Já ti rozumím, Bobeš. Ty se v něčem strašně podobáš mámě. Taky si myslíš, že to, co si přeješ, se musí stát. Pomůžeš mi? S tím nepočítej. Já mám Vendulku strašně rád. To přece musí máma pochopit, ne? Když jsem byl ještě malej kluk, zdál se mi pořád stejný sen. Už nevím, jestli jsem měl balón nebo křídla, ale uměl jsem lítat. Jenže jak postupovala noc, lítal jsem pořád níž a níž. K ránu jsem měl strach, že nepřelítnu strom v naší zahradě. Pak jsem potkal dívku, bylo mi 17 a zamiloval jsem se. Jenže čím déle jsme se znali, tím více mi zdálo, že se blížím k ránu. Opakovalo se to dvakrát, třikrát. Stala se z toho utkvělá představa. Po třech letech praxe v Českém Brodě jsem nastoupil do nemocnice pod Petřínem. Byl jsem tam dva dny, když přivezli chlapce se silným záchvatem astmatu. Několik dní k němu nepustili ani jeho matku. Jeho
Díval jsem se na vás, jak jste hodiny nehybně proseděla na chodbě. Nikdy jsem neměl tak silný pocit, že někdo může být tak bezbranný. Nevím, proč jsem tenkrát nenašel odvahu. Na nic se nepamatuju. Nikdy od té doby jsem neměl takový pocit, že člověka, kterého hledám, mám tak blízko. Četla jsem v té době celé noci jedinou knížku. Byla jsem sama. Půl roku po rozvodu. Věřila jsem, že člověk má 10 životů. S každým pořádným šrámem může ztratit 1, 2 nebo 3. Ale pořád mu jich zbývá 7. Říkala jsem si, ještě dobrý, když zbývá 5 nebo alespoň 3. Stačí 3 životy, aby se člověk dokázal pořádně poprat. Pomáhalo mi to. Bojovala jsem i za Ondru. Alespoň jsem si to myslela. Není to pravda. Člověk má život jenom jeden. Připadá mi, že jste se příliš nezměnila. Ano. Víte, jak mi říkají doma? Kolik je hodin? 2:30. Měla jsi být doma 2:11. Máš zaražený vycházky. Bobeš, vstávej! Kde je máma? V kuchyni, peče placky. Haló? Proč jsi tak vyděšený? Zpívá si. Haló? Vendulko? Dneska mě nečekej. Máma vaří snídani. To přijdu později i do školy. Jen pro ten dnešní den stojí za to žít. B, to B trochu vejš? Jen pro ten dnešní den víc po ničem netouží. Nesmíš se ptát, co bylo včera? Co to bylo? Sonda, co děláme po ránu, děsně žárlí. Na koho? Na nás dva. Víš, kdo byl včera na koncertě? Ten chlápek, co mi dal spravit Arnošta. Chceš říct, ten chudák, co jsi mu nabourala auto? Pozval mě na večeři. V první chvíli jsem věděl, že nebude úplně normální. Ty jsi vážně natvrdlej. Nadhodíme ty hory hned při snídaní. Já nikam odjíždět nechci. Přece mě to nenecháš. Ale už jsem řekl, mě vynech. A tebe varuju. Jak si máma postaví hlavu, tak s ní ne ani pár volů. Jasná hláška. Ani my dva. Nemu toho kliku. Mami, víš, že rodiče Tomáše už jsou v důchodu? A vůbec, fůra dětí ze třídy má starý rodiče. No a mě a Vendule se líbí, že jsi taková mladá. Znáš její sestru Vojto? To je nádherná holka. Jako kdyby vystoupila z rámu starého obrazu. A tak jsme si říkali, že by bylo fajn, kdyby naše děti měly taky mladý rodiče. Jaký děti? No moje a Vendulky. To je oklika, Bobeš. Jsi vážně kůň. Můžeš mi říct, kolik je ti let? A kolik bylo tobě, když jsem se narodil? 20. A Vendulce bude 19. Co to povídáš? Ty jsi říkal, že spolu chodíte do školy. No chodíme, jenže Vendulka už... Propadla? Nebo co? Ale ne, už chodí do čtvrťáku. Vojto, vy mě tak zkoušíte, viď? Jasně, to byla sonda na tlak. Teď se ještě vyzkoušíme spodní proudění a turbulence. Tak to jsi měl říct hned. Přijdeš ze školy, vynosíš bedny ze sklepa. Počkáš na Vojtu, stočíte se na jihozápad, vyložíte bedny nad přívozem, stočíte se na severovýchod a proudit budete až do tmy.
Co mi to děláte poslat se malíře, když pokládají podlahu? A nebo kuchyň, klidně mohla zůstat ve skladu. Když nebude linka, tak se nedá zapojit plyn. A vy si myslíte, že vám ten plyn do Vánoc zapojí? Jo, plynaři přijdou ve středu. A kdo zapojí vodu? Jestli mi řeknete, že se ten chlapík z vodárny vrátí, kolik vám dřív zdovolený, tak si trofnu s váma postavit i Karlštejn. Zatím spolu nanosíme vodu od Horáku. A nedívej se tak na mě. Dneska mi vybouch uklid, ale zítra určitě přijdou. Máte to moc krásně, ale já jenom, jestli to trochu nepřeháníš. Prosím tě, ženská musí vydržet víc než člověk. Proč jsou housle ze dvou stromů? Protože všecko na světě, všecko dokonalé a krásné, stvořeno z páru. Prosím tě, nech toho kluka na pokoji, na poučování má ještě dost času. Já už jsem dávno poučený. Víš, kdo to byl Gasparo da Salo? Nevím. S Amátým postavili první housle. A Vendula mi tvrdila, že to byl Leonardo da Vinci. Dokonce hledala v knihovně jeho životopis. Ty jsi s ní šel do bytu? Ale mami, my se spolu učíme už 2 měsíce. Jak to? Ona má přece úplně jiný předměty. Ale zájmy máme stejný. Víš, v čem je tajemství souzvuku? Nevíš? No, dřevo musí dobře rezonovat, takže záleží na tom, kdy se strom narodil. Za 400 let se vyzkoušeli stovky variací. Správně, Bobeš. Jenomže člověk nežije 400 let. A život si můžeš zvrzat raz, dva. Nejlepší kombinace je smrk a jasan. Když mě bylo tolik, co tobě, taky mě dával táta rady do života. A poslechla jsi? Ne. A to říkáš jen tak? Jistě. Protože ty jsi daleko lepší než já. Já ti věřím. Ty nikdy neuděláš nic, čím bys mi zarmoutil. Já jsem si to nevymyslel. Šéfredaktor programu rozhodl, že máme nechat dojet přenos. Ale my máme příkaz přímo od náměstka, že noviny musí vyjet přesně v 7. No to jsem teda hrozně zvědavej, co tomu budou říkat lidi. Bratislava, co s tím urobíte? No to právě nikdo neví, poskávám do vy. A co já? Vydrž, Magdi, pořád platí varianta A, B i C. Ať nikdo neblokuje linku. Kromě služby vedení mě se nikoho v rouku nepřebojí. Dík. Jde o moc. Držíš ten přenosák? Držím. Novák. Ale tohle asi nejdeže. Ne. Ebermanovi přiklepl. Martin, ne, no to není škoda. Možný. Jej, tam to bylo velice pěkné. Nezapomeň, že při Bčku nehlásíš ani zítřek, ani druhý program. Je mi to úplně jasný. Varianta U ruší předcházejících 75 variant. Řekni Pavlovi, že ho se sirenou trhnu, ať končí. Stejně gol nepadne. Milana Nového, kdyby si tak vzpomněl, jak to kdysi střílíval. Milan, teď Milanovi. Gól, výborně! Podobno se! No to je neskutečné, zápas, který se tak nešťastně vyvíjel, tak nešťastně naši borci dokázali stehnout. Prosím tě, dej si sprchu. Snem se podařilo, naši hokejisté tentokrát opět dokázali, že dovedou, že umějí, že jsou vynikajícími reprezentanty. Magdo, Cčko. Dobrý večer. A teď už jen několik slov k dnešnímu programu. V 19.30 uvidíte dokumentární film Itálie dnešních dnů. Ve 20.05 televizní hru Sedmý den je neděle. Střídní mi hodiny. Televizních novin se přihlásí z Bratislavy hudební magazín. A na závěr opakujeme záznam skoku na lyžích v Innsbrucku. Přeji příjemný a klidný večer. Noviny, máte kliku. My taky, vždycky spolu vyžerem nějaký nervák. Magdi? Ty jsi prostě bez konkurence, ty máš nervy jako špagáty. Ty víš, co je to za nádheru? Po hokeji se na tebe dívají všichni mužský otaši až do Košic. Všichni ne? Jeden na tebe čeká role v Respíriu.
Jsi to četla? Sloužíme obě na Božího. Ani jsem ti to nestačila zavolat. Dneska jsme měli kolauraci. Hotovo. Ještě se musí zapojit voda. Ahoj. Prosím vás, pojďte urychleně do studia. Kompars, asistentní kameramani, do studia, prosím. Prosím vás, vy jste neslyšeli, že máte jít do studia. Pojďte rychle. Směnař do záznamu. Opakuji, směnař volat okamžitě záznam. Bobeš, co se stalo? Vy jste něco provedli. Rozbili jste bednu z nádobí po babičce, viď? Vojta naboural Arnošta? Přivez jsem ti ukázat Vendulku. Pánové, na vás to neplatí. Řeklo se do studia. Čekáte jenom na vás. Nevadí vám, že jsme vás tady přepadli? A tak jsme ti přišli říct, že my dva spolu chceme jet lyžovat na Daliborku. Pojede taky Honza s Martinem. To je ta Jana, co dělá medicínu. Martin se učí Brouky na biologii. Bude tam úplně bezvaná parta. Víš? Naši se na Ondru strašně těší. Martina už znají. Takže to záleží jenom na tobě. No tak, mami, co říkáš? Počkej. Proč jsi mi neřekl, že na mě v autě čeká Vendula? Ondra o ničem neví. Já budu mít řidičák až za 10 dnů. Ty jsi vezla mámu do práce? O tom si promluvíme doma. Na Daliborku pojedeme autobusem. Neměl bych radši zavolat později. Ne. Ne, já jen... Proč jsi mi to neřekla? Protože ty bys mi zakázal řídit. Já totiž... Promiňte. Bobeš, doufám, že tu nejste autem. S Ondrou já musím dodržovat předpisy. Ne, ta jeho modla, ta siréna, chápeš to? Přednedávnem si tvrdila, že právě vystoupila ze starého obrazu. Prosím tě, viděl jsi ten zadek? A ty oči, ty jsi taky viděl. Taky jsem měl v jeho letech sexy holku. To je úroveň. Kluk potřebuje dostat školu, když už mluvíme o těch věcech nejdůležitějších. No promiň, na co ty myslíš? Náš malej Bobeš. A ty mi chceš namluvit, že nosí v hlavě to, co ty. Ale jo, já bych řekl, že je docela normální. Ty mě tak štveš! Vojto! Neměla bych s Ondrou promluvit, by věděl, na čem je.
Jste v pořádku? Děkuju za optání. Já ano. Papíry jsou uvnitř klíčky se ve voze odpuste, já strašně spěchám. Sestro? Ano, pane doktore. Spřání. Nechal jsem v autě klíč od pokoje. A klidného pátečního potřebuju. Večera. Vítám vás dnes večer u obrazovky. Už na vás čekají všichni, kteří chtějí přispět k vaší dobré náladě. Setkání s oblíbenými herci a zpěváky vám přináší náš zábavný pořad Kabaret u dobré pohody. Teda fuj, země úplně leje. Fajn, dobrý, mám to tady. Já se jednou spletu a pustím ty dvoje vzdechy rovnou do éteru. Hele. Sleduj. Já jsem měla hrůzu, že mám tu bluzu na ruby. To je radosti, vy? Vás dva bych totiž chtěla vidět na mým místě. Ještě teďko byste nebyli ani ve vrátnici. To je fakt. Vy? A co auťa? Ale čerte marnošta. Haló, kuci, na čem budu mít to Brno? Jednou za 10 let potkám něco, co se z dálky podobá pěknému mužskému a nemám ani čas si ho prohlídnout. No to máš teda dost smůlu. Aspoň si můžu dělat iluze, víš? Ahoj. Ahoj, tady Magda. Hele, máš dobrou náladu? Ne. Brandeis nevolal, Merkuria má inventuru, na nádraží ve skladu nikdo nebyl. A co Arnoš, bez auta se to nedá stihnout. No tak se budeme stihovat po Vánocích, no. Trvalo ti dlouho, než jsi na to přišel? Každý jiný na tvým místě by přemýšlel, kam dát Arnošta spravit. Bude o Arnošta, tak se nemusíš trápit. Arnošt se ztratil. Jak to ztratil? Chceš říct, že jsi ho nenašel? Jak jsem mohl najít, když tam nebyl? Samozřejmě. Protože jak tě znám, tak ty jsi byl určitě někde jinde. A kdyby tam byl, tak bych se moc divil. Klíčky necháš v motoru, papíry dáš nějakým cizím chlapovi. Prosím tě, kdo by stál o našeho Arnošta? Třeba esenbáci. To víš, ty ho budou na vlastní náklady otahovat. Na naše, drahoušku, na naše. Ale já tam nepůjdu, to si vyřídíš sama. Víš, co mě překvapuje? Že se tváříš, jako kdybys někdy něco zařídil ty. Kolik se cítíš? Na 126. Uber? Na 33. Neptám se na kondici, ale na amolety. Stačí dvě, pobež. Pes Filipes. Neblbni. Co když je to Brandeis? Ne, není, to nevím. Čau, nějaká holka. Jestli to není ta blondýna v kostkovaný peleríně. Myslíš Lenka? Zahlíd jsem tě včera u metra. To byl doučovací kroužek. Lenka plave v latině. A to, co jsi s ní byl předevčírem v kině, taky plave? Ne, neplave. Helena je v latině docela dobrá.
Ale plavat jsem byl s Eliškou. A s Alenou ses učil vodní obratlovce. Správně, Bobeš, žraloky. A trochu pohybu při tom myšlení, nebo ti to vystydne. Bože, ty nádherný věk. Nic si z toho nedělej, já mám rád taky jen jednu. 87. revír, oddělení Vrášť. Nešil, Bobeš, co když to jsou esenbáci? Ano, hned, ok, moment, hned. Vidíš, co děláš? Teď nám mámu ještě zavřou. A bude pokoj. Telefon, šéfe. No tak, maminko, esenbáčci po tobě touží. Kacinová? Ano. Samozřejmě. Děkuju vám, děkuju moc. Naschledanou. Tak koukejte vy, poseroutkové. Žádný esenbáci, ale servis na steži. Po neděli si můžu pro Arnošta přijít. Bajs, já snad budu televizní hlasatelkou. Já bych spíš chtěl vidět toho dobráka, který mu ženská nabourá auto a on ho ještě v noci odtáhne do servisu. A víš, že vypadá docela zajímavě? Na tobě taky není znát, že ti táhne 40. No tak to učíš to dítě, moc pěkný věci. A vůbec, pánové, na moje narozeniny můžete klidně zapomenout. Ale proč? My stejně víme, kolik je ti let. Protože v tomhle blázinci nemám vůbec na nic čas. A jestli vám to tak leží na srdci, tak vám ten dortu peču v lednu. Ale to neplatí. Že se narozeniny nesmí odkládat? Ne. Tak mám něco řekni. Ať si vezme deštník. Bude lejt. Když to říká Vojta, tak to bude určitě svítit slunce. Ne, bohužel. Nemůžu vám říct nic jiného. Tady je observatoř, a ne věštírna počasí. Okamžik, to jsou stavbaři. Tendence k zesilování, dneska to můžou zabalit. Moment. Milane, vezmi družici, já vystřídám Ludvu. Jo a řekni Marcele, že kromě letiště lepší, nic lepší nebude. To nebude. A jestli mě sem přepne ještě jeden ne. dotaz, kdy přestane lejt, tak si to s tím vyřídím. To snad není možný, ten radar se zbláznil. Jež. Jež. Ano. Jak to, že nemáš vyhodnocení? Sonda je už nahoře 20 minut. Okamžik hned to bude. Tak pošli, co máš. Vojto. Zkontroluj prout vysílače. Ano? Proč si mi neřek, abych si vzala rovnou skafandr? Ráno jsem tě varoval. Varoval. Ale na přívoz musím sama. A že se do půlnoci nestačím ani převíc, to je tě úplně jedno. Není mě to jedno, ale na cyklony bohužel já nemám žádný vliv. Tak to máš teda smůlu, protože dojdeš nakoupit do čistírny a stavíš se u kameníku pro to povolení. Co v tomhle dešti? Samozřejmě, že v tomhle dešti, nebo ti snad není ještě dost dobrý. Tak to je bezvadný, já totiž nevím, kam dřív skočit. A já zase ležím na gauči a znovu si hraju na balalajku. Já tvou ženu miluju 10 let. Tak já ti ji na jeden den půjčím. Mám držet topenáře, když mu došel plyn. To si nemohu dojet pro bombu. Zase čekáte na mě. Co pak všechno musím dělat sama? Popravé se taky nezačaly. A truhlář na schodiště ani nesáh. Nemám palubky. A kachlíky taky nejsou. Pro Krista pána, pane Brandis. Vy vážně spoleháte, že všechno obstarám sama.
Víte přece, že zbývá už jenom 9 neděl. A vy si pořád myslíte, že tu do nového roku budete bydlet? Do Vánoc, pane Brandeis. Do Vánoc. Tak už nebul, mami. Uvidíš, že to stihneme. My ti pomůžeme. To určitě, to mě všechno štve. Není. Jenom ho štve, že ho nenecháš na pokoji. Pro koho to dělám? Pro sebe. A proč mi teda nechceš dát ten pokoj nahoře? Protože je na severu. Ale je vidět na řeku. Ondro, nezačínej zas, ty máš svůj pokoj dole. Proč? Protože je tam nejvíc slunce. Ale já chci být s vámi nahoře. Já bych byl dole úplně sám. Díte, Žižko, tady přece budeme spolu všichni tři. Jsem dítě zrozená, i v noci se mi o něm zdá. Ze spánku často zamumlá, a-tudá-la-tudá-la-la-la. Jsem dítě zrozená, to řekne každý, kdo mě má. A já si ráda zaspívám. Para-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 ra. Byli jsme ve stavebninách, máme děsný hlad. Přived jsem ti ji ukázat, aby zbytečně netápal. Jsem dívka v rytmu zrozená, to řekne každý, kdo mě zná. Já jsem Vendula. Dobrý den. Vendulka se sbírala všechny žloutky do kastrolu. A teď bude obrazovka patřit celých 20 minut našim nejmenším divákům. Hezky se dívejte, milé děti. Vaši oblíbení medvíci už netrpělivě čekají, aby si mohli začít hrát. To by máma koukala, kdyby viděla. To teda jo. Nebylo by tu někde trochu rumu? Rum? Bobeš, máme rum. Nevadí, tak to bude šodo pro děti. Vy spolu chodíte do třídy? Ne. Vendulka už bude letos maturovat. Mámě se taky bude líbit, co říkáš? Udělá na ní dojem, vy? Určitě. Jako tornádo na dobře prosperující JZD. Tak tahle ta tvoje předpověď ti teda nevyjde. Můžem se vsadit. Pozvu Vendulku na 21. listopadu. Na narozeniny mámy? Ty jsi zešíl. Správně, Bobeš. Láska mě bodla, je to má modla. A dej sem ty kalhoty, Vendulka ti je taky vyčistí. Už si odevzdala požadavky na prosinec? Se mnou si nemusíš dělat starosti, mám jenom dva koncerty a letos nechci sloužit 24. prosince. Nebudeš se zlobit, když ti něco řeknu? V úterý jsi měla kruhy pod očima. Berta tě pověřila, abys se mnou nenápadně promluvila? Že mi to mohla říct rovnou do očí. Dvakrát breptneš a už o tom mluví celá Praha. A hlavně celá televize, už se mi to doneslo. Jak to můžeš brát na tak lehkou váhu? Do Vánoci nadrobíš spoustu maléru. Víš, jak dlouho se dívám na to místo za řekou? Po 8 letech člověk ztrácí trpělivost. A mě už je líto každýho dne. Prosím tě, a co se stane, když se budete stěhovat o půl roku později? Asi ti to těžko dokážu vysvětlit, Soňo. Kuba ti jde do školy až za rok, ty? Akvárium, Brandeis. Ano, vyřídím. Tebe už vážně nic jiného nezajímá. Nějaký chlapík. Přivezl ti spravený auto.
Tohle se mi vážně ještě nikdy nestalo. Vy jste tak hodný. Neděkujte. Účet ze servisu dostanete poštou. A pozdravujte pana doktora. Ty peníze mi nedávejte. Pan doktor nám zachránil vnučku. Jsem moc rád, že pro něj můžu taky něco udělat. Ty jsi můj hodnej chlapeček, viď? Venda se učí fyziku, tak s ní chceme jít vzhůru. Jaký Venda? Vy spolu kamarádíte? No. Na kamarádíte spolu nebo ne? Prosím tě, proč se přede mnou schovává? Tak abys věděla, že mám k tobě důvěru, tak ti to řeknu. Vendulka a já jsme spolu začali chodit. 11. října v 8:30. Co to je? Začali chodit. Jestli se budeš tvářit, že nevíš, o co jde, tak už ti nic neřeknu. Tak já už to. 3 roky chodíme spolu po jedné chodbě ve škole. Jenže Vendula se mě všimla, až když jí řekli, že sbírám starý desky. V březnu jsem zabodoval ve slalomu a začalo se to rozvíjet. Chápeš? Počkej, co se stalo 11. října? Tak 11. října jsme šli po Karlově mosti. Měsíc byl v úplníku a Vendulka konečně podlehla. Ty jsi dal pusu? Ale ne, vzali jsme se za ruce. No a teď už je to taková rodinná idyla. Já ráno přiběhnu pod okno, hvíznu, Vendula vyběhne s odpadkama, pošle mě pro kefír. Já pádím do sámošky pro kefír, potom hodíme kefír a rohlíky Honzovi do kuchyně a jdeme do školy. Její ségra se učí na zkoušky z anatomie. Tak co ty na to? Tak je to hezký. No prosím. A víš, co říkal Bobeš? Že budeš řádit jako tajfun. Mami? Ne, abys mu něco řekla. Ondra chodí ráno pro nějakou holku. Myslíš, že na biologii je větev žraloků? Ty už nechceš být bubeník? Ničeho na světě se nebojím, jenom žraloků. Tak si myslím, kdybych je poznal, že bych se jich přestal bát. Taky si to myslíš? No a že nemáme ani kousek moře, to ti nevadí. Přihlásil bych se ke Kustovi do výpravy. Myslíš, že by mě tam vzal? No, myslím, že ne. Taky si to myslím. Jenže Venda včera říkala, že každý člověk by měl poznat to, z čeho má strach. A jsi si jistý, že mluvila o žralocích? Tak co je s vámi? Mám hlad, že nevidím. No ne, koukej, jak se máma na naši počestvě barádila. Na tvoji určitě, drahoušku. To já jsem řekl vámě, že musí být dneska nejkrásnější, chápeš? Někdo zvoní? Vojto, co to dítě zase učíš? O jakém dítě ti je řeč? Taky jsem se chtěla malovat, když mě bylo 10. Že můj táta na rozdíl od Vojty mi dal pár facek a byl pokoj, víš? A ty si myslíš, že mi 10? Ovšem. Já mám tě rád. Máme to těžký, Bobeš. V tyhle konkurenci nemáme šanci se vůbec prosadit. Jejich 38. Donáška z květinářství. No to mi teda, Bobeš, vysvětlí, jak lidi zjistějí, že má šéf narozeniny. Ale lidi dokážou všecko. Obzvlášť, když jejich kroky vede láska. Kde mám tu pletenou kravatu? Tu jsem půjčila Bobšíkovi. A ty černý froté ponožky? Ty jsem taky dala tomu dítěti. To mám teda kliku, že to dítě má od větší sla větší hňáců. Jinak bych šel asi dneska bos. Šéfe, telefon. Vojto, víš, kdy jsme byli naposled u Pštrosu?
Vy jsme měli první rande. Jenomže my dneska nejdem sami. Přece nebudeš žárlit. Ve třech bude větší legrace. A pak si půjdem zatancovat, jo? Ondra mě ještě pořádně neproved. No ano. Bobeš. Ale mě zrovna... Jsi kuň. Ty jsi mám mě ani nenaznačil, že jsi pozval Vendu. Nebo vypustil jsem sondu. A přece nemůžeme mámě zkazit její vlastní narození. Vojto, kde jsi zaparkoval Arnošta? No, snad na nás počkáš, ne? Musíte jít sami. Soně nepřijela do služby. Co pak není nikdo jiný než ty? Máš přece narozeniny. Jak to Vendule vysvětlím? Soustředíš se zatím jen na první vstup. No tohle já se nikdy nenaučím. Výslovnosti jsem ti napsala. Nemusíš se s ničím zdržovat. Tak tohle to já nikdy neřeknu. Já to fakticky neřeknu. Řetíku, na Magdu nečekej. Přepíšeme hlášení na čtecí stroj. Zhasni to, Magda bude hlásit z televizních novin. Rozumím. Pozor, bude druhá hlasatelná. Dobrý večer, to Bratislava. Kdo bude sledovat text Magdy? Já to ohlídám. Fajn. Praha slyší, chcete rozjet? Děkujem, máme všetko. Pozor, Magdo, jedem. Pěkný páteční večer vám všem, kteří teď se vám podívejte přesel k televizní obrazovce. Děkuju. Režie, ACRky, dejte mi dálkové ovládání. Ještě přepisujeme sportovní šoty. Tak ten přepis okamžitě zrušte a sport budeme vysílat přímo z BCN. Co jste mi to sem dali? Tady režie. Já jsem nějaký utopený. Denní řízení výroby. Tak jsem plavací vestu. Volám denní řízení výroby, ozvěte se. Tak mu tu židli podložte. Snímače, máme založeno. Jo, díky. Už je ve studiu Ivan? Ne, Ivan tady není. Petře, budu s tou němotou v obraze. Co jsi to říkala? Jestli s tou němotou budu v obraze. Ne, bude to na plnej formát. No, to je dobrý. Díky. Dobře, slyšíš. Za malou chvíli vyjdou televizní noviny. Co je s tím Ivanem? Petře, na tu první zprávu nemám dojak. Ivan dostal na cestách. No, dobře. Na BCN stříhají pro druhé vydaře. Ale lidi čekají na sestřih z ligy, tak sebou hoď. Prohlédneme si labirint paláček nosu. Cestopis vystřídá komedie, jak jsem se znovu zamiloval do své ženy, určená především těm, kterým je v manželském přístavu poněkud těsno. Jaké dlouho je ten dvoupásček ledem? Moment. Zablikej, nebo to nestihne. Probichni mi záznam 4 na VZ2, prosím. Ke sledování detektivního příběhu autorské dvě. My jsme žádný Bčka. Řekni mi aspoň poslední větu. Ten dvoupás má 24 vteřin. Je mi to jasný. Už jedem. Sakra, prošvihneme hodiny. Nejsi ty nějaký nervózní? Vážení přátelé, a mě už nezbývá, než popřát vám všem hezký, klidný večer a dobrou zábavu. Pozor! Jedu! Prosím, režie. Teda, Magdo, ty máš budíka v hlavě. Nervy nad ránc. Děkuju vám, kluci. Dobře. Tak pozor, bude celek, hlasatel a pak fofrem trojka se čtyřkou v klíči. Jo, jasně. Jo. Volal Ivan z vrátnice, ten doktor teprve teď dorazil. V Budapešti zasedala Světová rada míru. Na programu jednání byly otázky bezpečnosti a rozšíření mírové spolupráce mezi národy. Už se ozvala Soňa? Volala z nemocnice, že si Kuba.
parádně natloukne schody, když byla akorát na odchodu do služby. A doma má poruchu na telefonu. Nemáte tady ještě kousek rusky? A jak myslíte, stačí tohle? Tak na. Na to se tam jednoho z účastníků, který zůstaneš? Docenta Leo Musím se ještě vrátit dolů. Největší zájem byl soustředěn na průduškové astma dětského věku, které je nejtěžší formou alergie dýchacích cest. Ve více jak polovině případů začíná už v prvních 5 letech života dítěte. Jde o náhlé a opakované záchvaty dušnosti, které mají hluboký vliv na život dítěte i celé rodiny. My jsme přispěli k jednání novými poznatky v preventivní léčbě astmatu. No to nevím. Co to znamená? Vypracování přesného a účinného režimu klimatické léčby, otužování, tělo. Tady noviny, budeme o 2 minuty kratší. Novitých všech dostupných prostředků. Režie slyší, to máme radost. Připrav si reklamy. Jo. Takže fenomen se tím opět dokázal, že na něho soupeři stále ještě nemají. Na zamrzlém rybníku ve Stratouchu pokračoval seriál zimních ledových potíh. Já přinaším nám záznam 7. nejzajímavější jízdy, ve které se vlastně rozhodovalo o dnešní vítězi. Byla to ostře svižnětá jízda, ve které si opravdu diváci přišli na své. Ani nevím, jestli se mám dřív omluvit, anebo poděkovat. Víte, že jsem si nemohl vzpomenout, odkud vás znám. To jsem asi musela vypadat. Ne, vlastně já, abych řekl pravdu, ani nemám doma televizi. Co pak, my jsme se už někde viděli. Nechodila jste do nemocnice pod Petřínem? Magda! Magda, do studia! Magda, okamžitě do studia! To už je moc let. Tak Magdo, okamžitě do studia! Za minutu jedeš ven! Nebuď se, Bobšiku, já tě převedu. No tak pojď. Proč starouši, už nám to trápení skončí. Budeš mít svůj pokojíček. Ani se nezeptáš, jak jsme dopadli? Jak? No, byli jsme na večeři s Vendulou, pak jsme ji s Ondrou vyprovodili domů. A Brandej tu vzkaz nenechal? Ty se ani nezeptáš, jaká je. Kdo? Poslyš, Bobeš má nějaký malé ve škole? Ne, nemá. Tak co se děje? Nic. Kondra se ti zamiloval. Prosím tě, takovou lásku jsem měla 2x do roka v 5. třídě. Tak, abys nebyla překvapená. Kluk se má k světu. To je přece dobře, ne? Až budeme nad přívozem, tak bude víc času na Ondru a... A tebe taky. Jenomže dnešní den byl taky den. A dnešní noc je taky noc. Už se nikdy nebude opakovat. Rozumíš mi? Dneska se to nepovedlo. Ale Vánoce si zkazit nenechám. To je ještě 35 dnů života. Je to někdy celá věčnost. Já je klidně budu obětovat. Já ano. A jaký to má smysl, Magdo? Celý život se dívám do dvora nebo do zdi. Bobeš bude mít okna do zahrady, od rána do večera slunce. Zaslouží se, aby žil líp než já. Je mi líto, že ty mi nerozumíš. Obětovala bych rok života, a ne 35 dní. A na čem je? Vendula chodí určitě s 10 klukama na jednou. Ondra je pro ní kamarád, který ho si posílá pro rohlíky a on si chudinka myslí, Bůh ví co. A co ti neřekl, že ho Vendula pozvala na Daliborku? Jasně, přede mnou nemá žádné tajemství. A řekl ti kdy? Víš co, dáme mu ten pokoj nahoře. Víš co, radši spí.
mám strach, že se tu něco děje. On jí říká v každý třetí větě miláčku. Okamžitě to vraj, kde jsi to vzala. Jak si vůbec něco takového můžeš troufnout? Když se Ondra narodil, nastydnul v porodnici. Když mu byly tři, podjel stěhovák na koloběžce. Rok na to jsem myslela, že se mi udusí. A ty tři neděle, co byl v nemocnici, jsem byla bez sebe. Když mi ho vrátili, věděla jsem, že astma se vyléčí u jednoho dítěte ze sta. Půjčila jsem si peníze. Půl roku byl na horách u cizích lidí. Se mnou, každou volnou neděli. Když jsem měla službu, zpíval mi do telefonu Černý oči, jděte spát, abych si zkontrolovala, jaký má dech. Za dva roky mi doktoři řekli, že je v pořádku. Já jsem měla pocit, že se stal zázrak. A když jsem myslela, že už to všecko skončilo... Tak jsem přišel já. Ne. Zuby. Znova jsem ho vodila po doktorech. Otisky. Rovnátka. 6 let to trvalo, než se mu srovnali zuby. Jakž takž. A teď po tom všem, když už s ním nejsou žádný starosti, tak mi ho přece neodvede nějaká cizí holka. Odvede. Na Vánoce. Mami, co budeš dělat 23. večer? Proč? Kdyby u nás chodil Ježíšek o den dřív, tak by se všecko vyřešilo. Tak na to zapomeň. Víš, co jsi mě učila 17 let? Že když se slušně zeptám, tak dostanu slušnou odpověď. 23. teprve začnu pect cukroví. Ale stoj, v garáži jsou ještě 2 koše. Proč neteče voda? Ten chlapík s vodárem včera nepřišel. Přišel, jenže vodu jsme nenašli. Jak to nenašli? No, kopali jsme podle plánu, který jsem osobně obkreslil, a voda nikde. Celou noc jsem pakovala, ráno přijedou stěhováči, na vtipy, nemám náladu. Jenže, originály jsou starý 20 let a najednou se ukázalo, že tady voda vůbec není. Pro Krista pána, pane Brandeis, co tu budeme dělat, když nepoteče voda? To je právě to, vy se sem ani nemůžete stěhovat. Mami, co kdyby jsme to cukroví koupili? Co říkáš? A co Horákovi? To vás nenapadlo se jich zeptat? Dostavili teprve před 2 lety. Můžu vám říct něco od srdce? Vás je do televize škoda. Vojta o cukroví stejně nestojí a já tvoje tlapky klidně ožilím. Jde už s tím pokoj, řekla jsem ne. A proč ne? Protože v téhle rodině se už nic překládat nebude. Co máš proti Vendule? Když byla na koncertě, tak se ti ještě líbila, nebo ne? Moc jí to slušelo. Byla tam s jedním mládencem. Bylo mu nejmíň 24. A proč by nemohla jít s kamarádem na koncert? Řekla ti to? Vidíš. Taky jsem nešla domů sama. Ale Vojtovi jsem to řekla. Právě proto, že na tom nic není. Takže ty mě nechceš pustit na Daliborku, protože Vendula chodí na koncerty. Víš, kolik let jsme čekali? A když konečně začneme žít podle svých představ, tak ty bys tu měl chybět. Podle tvých představ. Moje představy se změnily. Kvůli komu to dělám? Kvůli tobě. Ale já to po tobě nechci. Jediný, co po tobě chci, je, abys mě pochopila. Já chci zůstat ve starém bytě. Vendulka a já budeme chtít jenom bydlet sami, až se oženíme. O tom se já s tebou vůbec nebudu bavit. A na ty hory mě nepustí. Ne! Dobře, zavolám do Košic, zeptám se táty. Uvidíš, co ti řekne. No klidně můžeš. Ale jestli si myslíš, že táta, který tě viděl jednou za 2 roky, že bude dneska rozhodovat o tom, co smíš a co ne, tak se šereně pleteš. Proč jste se rozvedli? Snad mám právo to vědět, ne? Lidi mají žít pohromadě. Ne jeden v Praze a druhý v Košicích. Taky si to myslím. Taky nemůžu bydlet v Pradlicích a Vendulka na Petřinách. Jdeš mi na nervy. Já ti nejdu na nervy. Tebe štve, že mám rád taky někoho jinýho než tebe. Tak můžete zůstat v televizi. Horákovi mají vlastní studnu. Ano, rozumím. Máme zavolat za 10 minut. Moment. Schovejte balón a nalejte novou baterku. Letiště odmítlo povolit start.
Prosím. Magdo. Magdo. Pojedeš do vodáren. Musíš najít toho člověka, co dělal ty plány. Říkej mi to prosím potichoučku, že jsem jenom tvoje jediná, že jen stále po mně toužíš ty můj proučku, že v mých loktech ráj můj začíná. Se mnou tě máma nepustí. Ale pustí. Takhle to bude daleko jistější. Řekne, že máte trénink a místo na Medvědín pojedeš se mnou na Daliborku. Na mě by to máma poznala. To jen ty si dovedeš vymýšlet, ani se nezačervena. Jako s tím autem. Nedokázal bych tě lhát do očí. Co ti vadí? Nakonec jsem špatná, že jsem odvezla tvoji mámu do práce. Mendulko, já jsem o nás dvou přemýšlel celou noc. Taky už mě to napadlo. Můžeš si zbalit batoh, když nikdo nebude doma. Ty máš perfektní vlastnosti. Jsi chytrá, líbíš se klukům. Umíš vařit. Ale morálku máš pod psa. Nikdy bych ti to neřekla, ale když si o to tak prosíš. Viděla jsem tvoji mámu na koncertě. Byla tam s jedním chlápkem. No a? Ty jsi tam taky nebyla sama. Jenže na rozdíl od mámy, ty jsi mi nic neřekla. Jak to, že ne? Co pak teď sama jsem o tom nezačala? Máš pravdu, vlastně řekla, že se budeš učit oscilační obvody. A víš proč? Protože jsem se bál, aby jsi něco nemyslel. To zívám. Víš, co říká máma? Že každý člověk má strach. Ale ne každý lže. Proč nepakuješ? Volal Vojta, že teď děda už je v důchodu. Mám ti vyřídit, že je všechno ztracený. Seber se a jdi balit. A co tam budeme dělat? Máme ruce, budeme chodit pro vodu. Ondro, co se ti stalo? Něco ve škole? S Vendulou? Řekla ti, že už s tebou nechodí? Řekni mi to. Kdyby se to nestalo dneska, rozešla by se s tebou za týden nebo za rok. Musíš se naučit chovat jako chlap. Strefuješ se do mrtvých míst. Na co čekáš? Na tebe. Neumíš ty věci beze mě naložit? Jak se dostaneš dovnitř? A jak se asi dostanu ven, nevíš? My tě s Bobešem vyprostíme, viď? Na tuhle chvíli jsem se těšila 8 let. Takže ti toho kluka není ani trochu líto. To vyžije mi ho líto. S Vendulou je konec a vlastně nic lepšího se nemohlo stát. Já mu všechno vynahradím. Jdeš dopředu.
Jsem rád, že nejedu dozadu. Tak aspoň přestaň trouby. Víš co, vystup si. Těle rady mám ze všeho nejradši. Přece nedělá. Jednou to skončilo. Když se s tebou rozešla, tak má mít charakter a nechat tě na pokoji. Ale mami, to já jsem řekl, že je mezi námi konec.